Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Které vyplynou z diskuzí o tomto ožehavém tématu. Myslím si, že se nám daří předkládat ověřené informace o situaci a zkušenostech v zahraničí a tím i v kontextu důsledků na naši společnost. Mezi prvními se vyjádřila Unie rodinných advokátů, Česká advokátní komora, pedagogové, následně psychologové, psychiatři, sexuologové, vychovatelé a v neposlední řadě i občané naší republiky.
Od počátku nám šlo o odborné posouzení úmluvy, protože přece chceme pro nás, pro naše rodiny a děti to nejlepší. Dovolím si malé přirovnání. Pánové, když chcete opravit auto, vyhledáte odborníka, autoopraváře či značkový servis, nebo vám stačí instalatér. Dámy svůj účes také svěří kadeřnici, a to hned nelehce. Každý hledá výborného zubaře s praxí. Zde požadujeme odborné práce a radíme se, co je pro nás nejlepší. V případě ratifikace dáme na posudky množství odborníků nebo na emoce lobujících neziskových organizací, kterým jde o existenci, a vytvořili by zase jen další nestátní organizace přisáté na státní kasu, jak se píše skoro v každém článku Istanbulské úmluvy. Nejčerstvější zpráva o genderu je ze 14. listopadu 2019, kdy kanadský historik sociálního pohlaví Christopher Dumit na australském portále Quillette přiznal, že výsledky svých výzkumů sfalšoval a lhal. Zpráva se začala šířit po celém světě a vzbudila nemalý rozruch. Jen ještě se nedostala do našich médií. Genderová expertní komora České republiky přitom ve svých aktivitách pracuje se stejnými závěry, ke kterým ve svých výzkumech došel a následně označil za lživé. Dnes vás chceme seznámit s dalšími závažnými informacemi, proč odmítnout ratifikaci této úmluvy. Již nadnárodní dohlížecí orgán Grévio, který má všechna práva, ale žádnou zodpovědnost. Nejen Grévio, ale i všichni členové delegace, jejichž konečný počet není znám. Grévio nemá exekutivní pravomoc, za to má imunitu. Grévio a všichni členové delegace nemají žádnou kontrolu. Imunitu mají, i když skončí s činností. Imunitu vůči zatknutí, zadržení, zabavení osobních zavazadel, imunitu vůči soudnímu jednání jakéhokoliv druhu. Lidé nepostižitelní mají moc. Jak chutná moc? To nám již historie ukázala. Čím více člověk podléhá emocím, tím více přestává používat rozum. Nenechme se zmást emocemi, my máme fakt. Proto bych předala slovo dalšímu řečníku. Děkuji. Děkuji za pozvání, dámy a pánové. Já tady nevystupuji jako reprezentant nějakého jednotného názoru České sexuologické společnosti. My jsme zdravotnická společnost a nemáme ve věcech jaksi politických příliš jednotných stanovisek. Důležité je, že tady se pracuje s genderismem a to je pro nás jako sexuology velice zajímavá disciplína, nikoli sexuologická, nýbrž politická a ideologická. Já jsem se s ní prvně setkal na jakémsi školení, kde jsem jako poslanec byl vyslán do Bruselu, abych si vyslechl, jak se mají vychovávat předškolní děti ve smyslu jednotného pohlaví. Jistá řecká socioložka nás tam poučovala o tom, že je velmi nesprávné dávat dětem hračky v předškolním věku podle pohlaví. Přece nemůžeme děti dělit na chlapce a dívky. Já jsem se přihlásil do diskuze a řekl jsem jí, paní doktorko, vy si opravdu myslíte, že když já dám ve školce dětem vojáčky, autíčka, panenky a kočárky, že stejný počet chlapců a stejný počet děvčat se vrhne na ty určité hračky. Madam trochu přemýšlela a pak řekla, politiku mě sem nepletl. Takže tehdy jsem si uvědomil, že sexuologie se stává jakousi boční politickou disciplínou a ono se to bohužel ještě zhoršuje. Osobně se domnívám, že je to projev jakési mentální chyby, jakési mentální nedostatečnosti moderní nebo postmoderní populace, protože ať se na to podíváte, jak chcete, ta pohlaví máme opravdu jenom dvě, protože člověk je určen biopsychosociálně, to znamená biologicky, psychologicky, sociálně a kulturně, nebo jak to chcete nazvat, a tyhle ty věci nemůžete změnit. To, co se tady objevuje jako exploze jakýchsi pohlaví, tak to jsou
uměle vytvořené, spekulativně vytvořené sexuální identity, se kterými my se v ordinaci v podstatě nesetkáme. Já jsem nikdy neviděl nikoho, kdo by za mnou přišel a tvrdil mě, že má ten a ten identiční problém a že ho mám z toho vykurírovat, tak to opravdu ne. Co se týče těch dvou politických rozhodnutí, které před sebou máte, no, mně se nelíbí žádná možnost dělat jaksi změny ve společnosti, které nejsou ověřeny žádnou vědeckou studií. My máme dneska celou řadu zemí, které například uzákonili volnou volbu pohlaví. Můj přítel a vzor v péči o intersexuály Mayer Balburg kdysi lety, dva roky zpátky, v Archives of Sexual Behavior napsal takový fejetonek krátkej, který končil tím: vážení sexuologové, musíme se připravit, že budeme žít ve světě s fluidním pohlavím. Začíná nám to tady jaksi naskakovat, tenhle problém, a nemyslím si, že je zdravotnický, proto to bude řešit samozřejmě naše politická reprezentace. Co se týče toho genderismu, který z té Istanbulské úmluvy jaksi běhne nakonec, tak to je velmi riskantní sociální změna. Jestli někdo chce tuhle změnu uskutečnit, tak chci upozornit, že nevíme, jaké to bude mít důsledky. To se zatím nikde masově neprokázalo. My máme nějaké poznatky z těch švédských nebo francouzských školek, kde se ta unisexuální výchova jaksi propaguje. Je to v té Istanbulské úmluvě, je to jako nástroj, který má změnit pohlaví, jejich vlastnosti, zejména má změnit ty muže. Upozorňuji, že už před lety radikální feministky chtěli vychovat nového muže, který bude neagresivní, bude se chovat jako ženy a podobně. Nepovedlo se to. Já myslím, že tohle, co se tady nabízí, se také moc nepovede, protože prevence domácího násilí a prevence sexuálních agresí, to je trošku jiný problém, než problém ryze kulturně antropologický. To se domnívám, že takhle řešit prostě nejde. Druhá věc, co se týče toho manželství pro všechny, no víte, postavení sexuálních menšin ve společnosti není jednoduché, samozřejmě. Ale taková ta představa, že zlepšíme postavení homosexuálů nebo jiných sexuálních menšin tím, že je naučíme hrát si na tatínka a na maminku, to je, myslím, nesprávná představa, protože to nelze. Ten problém těchto lidí je samozřejmě v tom, že hledají nějaké cesty, jak s tou společností se vyrovnat, ale řekl bych, že to manželství je také problémem rodičovství. Ten problém, který vidíme dnes a denně v masmédiích, kde dva muži prostě splodí spolu potomka a pak jsou oba rodiče toho potomka, to je velmi problematická záležitost, kterou my, kteří jsme se celý život zabývali i asistovanou reprodukcí a podobně, máme z toho nepříliš dobré pocity, protože dítě má právo mít dva rodiče, ale rozhodně by mělo jít o rodiče rozdílného pohlaví. V tomto směru to otvírá naprosto zatím ne úplně jasné konsekvence, protože opravdu my nemáme žádné vědecké poznatky o důsledcích těchto politických rozhodnutí. Uvidíme, jak to bude probíhat. Já například neznám žádný vědecký poznatek z Rakouska, kde je už několik let ve funkci ta volná volba pohlaví. Nedozvíte se, kolik lidí o to požádalo, jaké měli z toho výsledky, jak často se například domáhali změny zase další, že jo? Protože ty zákony ani v Argentině, ani v Rakousku, jak jsem zjistil, neobsahují žádné limity. To znamená, on opravdu má možnost, když ukecá někoho v té matrice, že jo, tak má možnost měnit to pohlaví a libidum. To je to, co mě myslel Mayer Balburg tím fluidním pohlavím, jo, že to bude naprosto neurčitá kategorie. Myslím, že to není dobře. Takže děkuji za pozornost a jistě, pokud bude prostor pro diskuzi, rád se pozornost.
Dámy a pánové, krásné dopoledne. Děkuji, přímě děkuji za pozvání. A teď si vyzkouším, jestli nám funguje. Ano. Protože ne všichni mě znáte, logicky, jmenuji se Nina Nováková a také jsem byla členkou poslanecké sněmovny a dnes jsem ráda, že patřím mezi běžný lid, který nemusí hlasovat o tak obtížných věcech, jako je například Istanbulská úmluva. Patřím podle monitorovací zprávy Social Watch, dovolím si říct, která byla zveřejněna v roce 2019, tak podle této zprávy patřím stejně asi jako většina z vás k takzvanému hnutí anti-gender. A protože už od roku 2018 velmi intenzivně se zabývám problematikou nejen Istanbulské úmluvy a tím zdůrazňuji, že Istanbulská úmluva, její ratifikace bude katastrofa, její neratifikace neznamená, že si můžeme oddychnout, všechno je v pořádku, je to za námi. Pokusím se to v tom krátkém vystoupení dneska dokázat. Dámy a pánové, my musíme být pořád připraveni k dialogu, i když ta strana zastánců gender ideologie a Istanbulské úmluvy odpovídá prostřednictvím na křídě vytištěných brožur, jak jsme autory různých mýtů. Musíme být připraveni z hlediska Istanbulské úmluvy, protože odmítáme násilí, jakékoliv násilí, ne zejména násilí na ženách, ale samozřejmě jakékoliv násilí. A za nejodpornější druh násilí považujeme násilí, které se odehrává doma, to znamená mezi lidmi, kteří by se měli podporovat a milovat. Na nápravu ovšem těchto věcí, o tom jsme přesvědčeni, nepotřebujeme Istanbulskou úmluvu. Jsme připraveni k dialogu, i když je to nesmírně obtížné, protože probíhá v duchu jako na babylonské věži. Jeden druhému nerozumí. Nám totiž nikdo nevysvětlil, co znamená pojem genderová identita a dokonce ani genderově podmíněné násilí je snaha to nějak překládat. Každá země překládá pojem gender trošičku jinak. A o genderové identitě se jaksi taktně mlčí, ale jak ukážu, je zřejmě velice klíčová. Chtěla bych také říct, že my, kteří patříme k anti-gender hnutí, jsme lidé, kteří si nesmírně váží všech neziskových organizací, i já nevím, příspěvkových organizací, které opravdu pracují s obětmi násilí. Jejich práci nepodceňujeme a jsme si vědomi, že je potřeba, aby byla lépe materiálně zabezpečena. Ale zase tím lékem není Istanbulská úmluva. Když tady mluvím o tom babylonském duchu, zdůrazňuji tedy pojmy, jako je zejména genderová identita. Dámy a pánové, my musíme diskutovat, protože je to rozumné, je to odpovědné a je to dokonce láskyplné vůči těm, kteří jsou zastánci gender ideologie, protože mnozí z nich nevědí, co činí. A my teď potřebujeme, aby politici věděli, co činí, až budou hlasovat. Tak já vám řeknu příklad, jak se elegantně mění, ukážu vám příklad, jak se elegantně mění rovnost mužů a žen a nenápadně se vymění za genderovou rovnost, což nevíme, co je, protože gender je naprosto oddělen od biologického pohlaví. Takže co to je za rovnost, je velmi těžko definovat. Přesto se do úmluvy OSN o odstranění všech forem diskriminace žen v jedné monitorovací zprávě ocitá tento výrok. I když vycházíme ze odlišných filozofických kořenů, to znamená rovnost mužů a žen a genderová rovnost, pro další účely této úmluvy, to už je jiná úmluva, kterou jsme dávno podepsali, už Československá socialistická republika, tak budeme používat pojem genderová rovnost. Čili se svévolně vyměňuje rovnost mužů a žen v
důstojnosti, pro kterou my všichni bychom hlasovali oběma rukama, svévolně se vyměňuje za pojem genderová rovnost. No a teď bych si dovolila říct, že to, co je bez pro anti-gender lidi, nebo členy, my nejsme členy, ale zastánci anti-gender hnutí, je jedno jediné zjištění. Genderová ideologie je skutečně ideologií. My tady prosím nekritizujeme vědní obor. My kritizujeme, že v rámci vědního oboru gender studies se dostali k naprosto disproporční moci, tak tady chci říct, dokonce opravdu moci v rámci tohoto vědního oboru, naprosto extremističtí ideologové. Čili to, proti čemu stojíme, není gender jako pojem, o kterém můžeme diskutovat, ano, je to chování potřeby mužů a žen. My jsme si mohli myslet, že když se začalo mluvit o genderu, dobré je to dobré. Máme biologickou stránku, máme stránku chování potřeb, zvláštních vlastně potřeb v rámci celého života, tak, aby každá žena byla jako žena co nejšťastnější a každý muž jako muž co nejšťastnější. To ovšem gender není. V současné době, tak jak gender studies vypadají. Dovoluji si říct, že jaká je situace u nás, naše společnost je potřeba jí převychovat. Existuje akční plán, který je na léta 2019 a až 2022, kde se dělal rozsáhlý průzkum. Tak v naší společnosti 91% lidí nesouhlasí s tím, aby muži byli svou ženou nebo nějak na ní uplatňovali násilí. A 85% naší populace je přesvědčeno, že být mužem neznamená chovat se agresivně. Čili tady jenom k tomu, jak my potřebujeme být plošně převychováváni. A teď, protože slíbili pořadatelé, že budeme mluvit o aktuálních nových věcech. V říjnu proběhla konference, kterou pořádal úřad vlády, a tam probíhala vlastně proto, zaštiťovali vládní zmocněnkyně pro lidská práva, paní profesorka Válková, protože ona se až v roce 2019 konečně ujala úkolu, který uložil Evropský parlament svým usnesením už v září roku 2017. A to je toto usnesení ukládá Evropské komisi, čili to je ve strukturách Evropské unie, Rady Evropy, ta není ve strukturách Evropské unie a GREVIO, dále úřadu vlády, to znamená v národních státech, a všem NGO zastoupeným ve všech výborech, aby vysvětlili, vyvrátili námitky a přiměli k ratifikaci. A tady dole, ty zelené, to jsou ty organizace, které bohužel jsou zbalovány do toho balíku NGO genderově ideologických, a ty věří, že jim Istanbulská umluva něco dobrého přinese. Je to opravdu jenom na úrovni bezdůvodné víry vlastně. A my tedy chceme konstruktivně debatovat. Rádi bychom, aby prostřednictvím úřadu vlády se vysvětlilo veřejnosti, nebo dali se odpovědi na tyto otázky. Nemusíme se bát, že Istanbulská umluva není o genderu a že není o gender ideologii, jak říkají zastánci. Ptáme se tedy, proč tam ten pojem gender a genderová identita je. Pojem genderová identita není zmíněn ani v jednom z 81 článků. Proč to tam tedy je? No, naše odpověď po dvouletém zkoumání je, že někam se musel vecpat pojem genderová identita, a to do dokumentu Vysoké právní síly, a zrovna se tomu hodila Istanbulská umluva. Proto upozorňuji, že budou následovat další legislativní normy, do kterých se toto bude vřazovat. Čili nepotřebujeme to tam mít, ale přesto to tam je. Tak je legitimní se ptát. Dál, ptáme se, není to tak, že vlastně tím zmatením pojmů se dostávají vlastně k
moci nebo k velkému vlivu zastánci těch duhových teorií a tak dále, o kterých tady mluvil, nebo co naznačoval pan docent Zvěřina. Tak, ti, kteří říkají, že my říkáme mýty, říkají, nic tam o genderu není. Já teď pracuji a důsledně budu pracovat v tomto krátkém příspěvku s usnesením Evropského parlamentu, který právě zavazuje všechny státy, které ještě neratifikovaly Istanbulskou úmluvu a dělá ty, musíte to napravit. Tam je odpověď, jak vnímá Evropská unie, a protože my zatím do ní patříme, já osobně jdu patřit chci dál. Tam je odpověď, jak si to představuje Evropský parlament. A například se tam pracuje s pojmem LGBTI žena. To je v usnesení týkající se Istanbulské úmluvy, o kterém hlasoval Evropský parlament. Čili není pravda, že to není o genderu. Ty pojmy nejsou nějak vysvětleny, ale my si je dneska, když neslyšeli právě o tom fluidním, takže si můžeme teoreticky představit. Žena, která je lesbická, ale zároveň pociťuje náhle genderovou identitu muže, tak bude vstupovat například odpoledne, může vstupovat do homosexuálního manželství. Já předpokládám, že žádný muž s ní teda do toho manželství nevstoupí, protože homosexuálové, dámy a pánové, vědí, jestli jsou muži nebo jestli jsou ženy. Na rozdíl od lidí, kteří si mění neustále genderovou identitu. Ano, to přináší, že jako možná, že by to homosexuálové nevěří. Já zase nevěřím, že všichni homosexuálové chtějí manželství pro všechny. Kdyby mi to nevěřili, není to tak, že gender ideologie je obejme. Gender ideologie bude i proti nim, protože oni vědí, jaké povolání jsou, a to je špatně. Dále se ptáme, nezasahuje Istanbulská úmluva do suverenity v tvorbě rozpočtu. Tady spíš především odpověď chudinkám, poctivým lidem z neziskových organizací. Není to pravda, že když bude schválena Istanbulská úmluva, pohrnou se k nám z Evropské unie peníze na jejich činnost. Ne. My tím slibujeme, že z našeho rozpočtu budeme přidělovat příslušné prostředky na skutečnou pomoc obětem násilí. A na to tady máme ty poslance. My je nebudeme volit, když neodhlasují rozpočtu, ale našem rozpočtu příslušné částky. Ale nepotřebujeme zase na to Istanbulskou úmluvu. O tom je již mnoho, a dnes o tom nechci mluvit, je o tom mnoho napsáno v řadě debat, že to narušuje naši kulturní identitu. To je jasné, protože gender ideologie je proti člověku, proti lidskému životu a není slučitelná s nikým, kdo se domnívá, že Evropská unie stojí na evropských základech antika, křesťanství a potom humanismus. Ta s tím není slučitelná, protože ta pracuje se zabíjením. Se zabíjením nenarozených dětí, výběrem, eutanází a tak dále. To všechno je v tom balíčku, do kterého my, teda takzvaný anti-gender, nechceme patřit. Další závažné trestné činy. My se tomu, většina pánů zejména, se tomu směje říká, to jsou úplný blbosti. Dámy a pánové, usnesení Evropské unie, Evropského parlamentu, požaduje, aby sexismus, to je včetně vtipů o blondínách, nebo nějaký to dneska sluší, aby homofobie, transgenderfobie, my nevíme, co kdo je třeba přesně transgender, neznáme genderovou identitu nějakého člověka, přesto když on usoudí, že ho diskriminujeme, tak to usnesení Evropského parlamentu požaduje, aby toto bylo považováno za trestný čin souměřitelný s rasismem a xenofobií. Toto je zcela vážné, přečtěte si prosím usnesení. Další věci jsou viz usnesení Evropského parlamentu. A teď bych se chtěla ještě krátce zmínit k tomu dnes už legendárnímu pochodu gender ideologie institucemi.
tak my se musíme ptát, protože mluvíme o ideologii, kde je ten komunistický manifest gender ideologie. Včera jsem si ho znovu četla. Tak komunistický, za komunistický manifest gender ideologie, kromě v 90. letech bujících takových těch extremistických, feministických proudů v rámci gender studies, tak za komunistický manifest můžeme považovat takzvané yogyakartské principy. Toto je výslovnost indonéská, není to Jakarta. V roce 2006 se sešli odborníci v Yogyakartě a vzali úmluvu o lidských právech, přilepili na ní práva sexuálních menšin, gender, identit, všech sexuálních orientací a tak dále, všechnu tu mnohost, a řekli, všechna tahle ta práva chceme mít i my. Ty yogyakartské principy běží dál, naposledy byly inovovány, rozšířeny o dalších 10 principů v Ženevě v roce 2017. Ano. A oni mě asi nenašla, snad existují ve slovenštině, nenašla jsem je jinak než v angličtině. Tak já bych si dovolila tady říct třeba, ukázat třeba tyhle první dva, to jsou z těch starých. Tak ten princip číslo 3 požaduje, když si to přečtete, požaduje, aby když, to, co jsme tady slyšeli, když změním svoji genderovou identitu, všechny orgány jsou povinny, změní mi to okamžitě ve všech mých dokumentech, dokonce se tam myslí i na voličské seznamy. Všechny orgány jsou povinny mi to okamžitě změnit, bez problémů. Na druhou stranu, princip číslo 6 říká, a nikdo mě nesmí diskriminovat, princip číslo 6 říká, já mám právo na soukromí a jako takový nemusím lidem sdělovat, jakou mám gender identitu. A to je ono. Já nemusím sdělit, jakou mám gender identitu, ale věda, když mě budete diskriminovat, to je trestný čin. To je ta past, do které nás uvádí mimo jiné Istanbulská úmluva. Yogyakartské principy myslí opravdu na všechno. Myslí na vzdělávání. Tady už jsme našli, tady už najdeme to, čeho my se bojíme, že to citlivé výchovy do našich školách, a ten tlak už existuje. Tady to je. Tady je, že je třeba, aby děti se učily o mnohosti pohlaví, o mnohosti sexuálních orientací. A jestliže je někdo muž nebo žena, je to jedna z možností. Jestliže je muž a žena a cítí se mužem a ženou a jsou tím s tím spokojení, je to jen jedna z možností, milé děti. Heterosexuál, heteronormativní heterosexuál je cisgender a to je jedna z mnoha možností. Někteří z vás tady nepatří, já třeba určitě. Čili jdeme dál. To, co ty yogyakartské principy, které já nazývám komunistickým manifestem gender ideologie. Další pochod institucemi, a to je, dámy a pánové, vážnější, to je u nás. V roce 2007 vznikla pracovní skupina při úřadu vlády pro otázky sexuálních menšin. Tato pracovní skupina velkou rychlostí, to je všechno předtím, když byla ještě otevřena k podpisu Istanbulská úmluva, protože to bylo rok 2011. Ta Istanbulská úmluva platí až od roku 2014. Ano, tak 2009 výbor pro sexuální menšiny. Tento výbor se věnuje především právům LGBT osob, právům leseb a tak dále a tak dále, a vydal programové prohlášení a vyjadřuje se ke všem oblastem našeho života. Čili, jak to bude s gender různými identitami, jak to bude v zaměstnání, jak to bude ve škole. Jeden z prvních požadavků programového prohlášení je manželství pro homosexuální pár. Dámy a pánové, tento výbor pracuje už od roku 2009. Můžete si vyhledat na stránkách úřadu vlády členové, kterých organizací jsou tam. Bez jakékoliv diskuse s veřejností. Teď bych si, to jsou, tady chci jenom dokázat, já vám to můžu poslat,
chci dokázat, že všechny oblasti našeho života jsou zpracovává ten výbor pro sexuální menšiny. Dokonce pracuje i se seniory, kteří konečně až v domově seniorů poznají, že jsou homosexuálové a budou žít plným životem. Duhové semináře, dámy a pánové, tady je mapička, kdo už s námi spolupracuje, přihlašte se další. Aniž to má oporu v legislativě školské, aniž to má oporu v rámcově vzdělávacích programech, nikdo nikomu nedal pokyn, přesto duhové semináře běží. Protože už se uplatňuje něco, co je starší než Istanbulská úmluva. Já bych tedy prosila, a to pošleme všem členům parlamentu. Prosíme, buďte rozumní a splňte opravdu důležitou historickou úlohu. Tady je potřeba říct, milí přátelé, na konferenci, kterou pořádal Úřad vlády v říjnu v roce 2019, byli zástupci Rady Evropy, byla tam bývalá předsedkyně té komise Grevio, byli tam zástupci asi 8 nebo 10 států, které již ratifikovaly Istanbulskou úmluvu. My jsme jim položili otázku, proběhla někde veřejná diskuse? Tady byla odpověď jednoznačná, ne. Stačilo přemluvit potřebný počet lidí v parlamentu. My jsme první země, přátelé, které se bouraly do toho, že zde probíhá, byť teda kulhavě, protože my jsme zakazováni, ostatní mají zelenou všude, ale přesto tady ta diskuse probíhá. Čili my tady nediskutujeme jen za Českou republiku. My tady diskutujeme za všechny země, které nepozorností politiků, proto mají jedničku všichni politikové, kteří si to studují. U nás. Z nepozornosti, možná ze zlé vůle, možná z toho, že si to prostě jako to prolítlo a viděli jenom to, co chce gender ideologie, abychom viděli. Istanbulská úmluva je proti násilí. Kdo neschvaluje Istanbulskou úmluvu, je pro násilí. Takhle se to servíruje těm poslancům. No a který poslanec řekne, já jsem pro násilí. Ale u nás už je ta situace jiná, už 2 roky se snažíme, aby co nejvíc lidí o tom vědělo. Čili ta diskuse, naše diskuse zachraňuje Evropskou unii. Ti lidé už nesvidí, že to skřípe, že to není dobrý. A my lidé se aspoň pokoušíme zachránit Evropskou unii, protože zatím tady v ní chceme zůstat. Proto prosíme naše rozvážné poslance, všechny přítomné, aby toto nedopustili, protože tím dají signál, obrovský signál, pozor, je to špatně. A věřte tomu, že sklidíte potlesk, ne posměch. Posměch slyšíme my už jsme si to, my už nám to je jedno, ale vy nesklidíte posměch. Je to skutečně velmi důležité. Ale zároveň chci skončit optimisticky, ale zároveň upozorňuji na to, že v dokumentech už gender jako kritéria jsou. Tady ten výbor na úřadu vlády dále bude pracovat. A my musíme tedy to sledovat dál. Istanbulská úmluva je důležitá v tom, protože je to mezinárodní smlouva. A všechny, celý právní řád národní, vlastně nesmí být s tím rozporu. Ano, já končím a přeji nám anti-gender hnutí. Není to ideologie, to, co říkáme my. Je to zdravý rozum a ochrana evropské kultury a dětiček, které se ještě nenarodí. Děkuji. Vážení a milí, já budu mluvit zase úplně trošku jinak. Budu mluvit o myšlení, které je typické pro naši dobu. A začnu tím, jak Hannah Arendt seděla v Jeruzalémě a poslouchala tam Adolfa Eichmanna, který odpovídal na otázky soudců. Ona také navštěvovala Eichmanna v jeho vězení, chodila tam velmi často
A výsledek celé její zkušenosti s Eichmannem byl trošku šílený. Ona pochopila, že Eichmann není neinteligentní, že myslí logicky, ale že mu chybí něco, co je podstatou zla v dnešní době. Chybí mu svědomí, chybí mu to, co chybí člověku, který nemá skrupule. A my v té filozofii pořád přemýšlíme, kde se to bere, že se v té technologické společnosti objevuje spousta obrovsky vzdělaných lidí, kterým chybí něco podstatně lidského. Přišli jsme na to, že existuje v našem myšlení takzvaný fenomén absolvence. Co to je? Je to rychlé dělání soudu a úsudků, které je velice nebezpečné v oblasti politické, ale i ekonomické, protože se proces zrání, který je velice dlouhý, kde se musí usebírat ta podstata z obrovského množství zkušeností, a pak se musí uvlastnit a trvá vlastně tento proces po celý lidský život, že tento proces se velice rychle ukončuje a vliv, který má toto rychlé ukončování na svědomí, je bohužel, a teď mi promiňte, je takzvané digitální myšlení. Digitus je prst. A digitální myšlení je typické například v tom, že se ukáže prstem na nesprávný logický výrok a tento výrok se označí za nepravdu a je označen značkou nula. No, nula. Nepravdivý výrok je nula, pravdivý výrok je jednička. A tímto způsobem se předává pravda a nepravda dost často v našem školství. Čili ty děti, ty vlastně nepochopí, že pravda je neskrytost, která se musí vyrvat ze skrytosti strašně dlouhým usebíráním, kterému se říkalo ve starém Řecku legein, a z toho slovo vzniklo logos, které je základem všech věd a všeho myšlení. Ano? Čili to, co se neděje dnes, je to usebírání toho podstatného z nesčísleného množství zkušeností, z nesčísleného množství jaksi drobných záchvěvů někde v tramvaji a podobně, ale všechno vzniká příliš rychle a z toho vzniká takzvané placaté myšlení. Ano? To placaté myšlení je bohužel velmi často u té generace, která teď vlastně prošla tím školstvím. Jednotlivé názory na věci se dělají vlastně tím, že se ukáže na tu věc, logicky se vysvětlí a to stačí. To školství, kultura, politika, ten celek, který má toho člověka neustále dostávat do bytostného rozhovoru, ve kterém se hledá to podstatné, tak to je nahrazováno tím, že se předávají hotové názory, které pak se stávají základem ideologií, v nichž je tajně schovaná totalita. Pozor na to. Tohle je něco, v čem právě žijeme své životy. Proto se té době říká postmoderní, kde každý má svou pravdu,
přičemž ten výrok každý má svou pravdu, je jediný výrok, který vlastně smysl toho původního výroku neguje, ale to se nebere vážně. Čili dnešní doba je dobou, kdy se pravda dostává na povrch velice těžko, než na té cestě usebírání je zastavována mnohými mocenskými rozhodnutími, které vznikly absolventním způsobem. Je to vidět téměř všude, kam se podíváme. Istanbulská věc se staví proti násilí. Já jsem v mém osobním životě ve své vlastní rodině poznala násilí, které bylo konáno na jedné ženě v mé rodině. Ale poznala jsem i násilí, které bylo konáno jak na jednom muži v mé rodině. Bylo to násilí, které vznikalo v řadě soudů, jež byly iniciovány manželkou tohoto muže. Tato žena, která ty soudy vlastně iniciovala, měla velice dobrého advokáta, ten měl velice dobré přátelé mezi exekutory a tenhle muž je dneska mrtvý. Čili násilí není jenom na ženách, násilí je něco, co provází postmoderní dobu v té podobě, o jaké mluvila ta Hannah Arendtová, když řekla, dobro a zlo v době postmoderní je velmi těžko rozeznatelné. To je naše doba, která je velice neprůhledná, která je téměř pralesem, ve kterém bloudíme. Téměř všichni. Ano. Čili já bych prosila o pochopení toho, co je například základem Masarykovy myšlenky, kterou všichni znáte, když říká, ta naše společnost, náš stát, může trvat jenom tehdy, když v něm budou se vždy znova poprvé a naposled rodit myšlenky, které ten náš stát založili. Čili vzdělávání není jenom předávání vědomostí, dovedností, návyků, postojů a kompetencí k tomu, aby Evropa byla konkurenceschopná zbytku světa. Vzdělávání je proměna člověka, která se ale neděje tím, že do něho budu neustále jakoby bagrem dodávat ty vědomosti, dovednosti, návyky, postoje a kompetence, které ho vůbec nepromění, které naopak mu vezmou to, co je základem každého, kdo chce chápat svět, to je zájem. My potřebujeme znovu ctít to, čemu se ve filozofii říká počátek. Počátek je to, co se rodí vždy poprvé a naposled. To, co zakládá tu lidskou společnost v tom smyslu, že má kořeny, že žije ze základu, který se musí, aby byl základem, vždy znova poprvé a naposled rodit, podobně jako například je jaro, čím jsme starší, každý rok něčím daleko hlubším než v minulém našem životě. Ty počátky patří domovu, patří rodině, patří každému z nás a o ty je třeba se hrozně bát. Nesmíme si nechat vzít naše počátky, které se rodí vždy poprvé a naposled. Aby ty počátky byly v tom našem společném světě, jsou tu svátky. Svátek je vlastně něco, kdy člověk žije v úplně jiném čase. Není to ten čas, kdy přítomnost je vždy jen odrazovým můstkem plánu, který je v budoucnosti, ale člověk se hloubí do sebe samého a znovu se vrací domů
A to tento návrat domů je něčím, co mu dává sílu do dalšího života. Ty počátky jsou dnes nahrazovány tím, čemu se říká začátky. Začátky jsou příčiny účinku, jsou to kauzality. Ten svět, kdy vládnou jenom začátky, je svět někdy, který je až příliš liberální, příliš absolventní, kde to myšlení je bez hloubky. A pokud je to myšlení bez hloubky, pak vzniká taková představa o svobodě, jako například je ta, že když za svůj život změním 3x své pohlaví, tak jsem svobodnou bytostí. To jsou ty nesmysly, které vznikají s absolvencem našeho myšlení, bohužel z převahy toho digitálního nominalistického přístupu k tomu, co je podstatné, tím, že se úplně likvidují dějiny, jak dějiny jsou dějinami počátků. Historie bývá jenom technologií události v příčinnosti, ano? Ale ty dějiny, které nás mají v Evropě držet, Patočka pochopil jako tři základní zdroje. Je to řecká spekulace, je to křesťanská láska a je to osvícenství. Jakmile chybí jeden z těch zdrojů, vzniká placaté myšlení, absolventní myšlení, je to ten liberalismus, který najednou si myslí, že když člověk bude mít odvahu měnit své pohlaví několikrát za život, tak bude prostě svobodnou bytostí. Patří sem to rychlé myšlení, to, jak jsem řekla, to ukazovací myšlení, kde značky jsou podstatami. Je to něco, co je třeba si uvědomit a v souvislosti s Istanbulskou ústavou si uvědomit to, že boj proti násilí je v lidských právech, je všude kolem nás, je tady 2500 let. Ano. Ty ženy jsou někdy v prekérních situacích, ale muži také. Ano. Jsou to děti, které jsou v prekérních situacích, nejsou to jen menšiny. Každý člověk dneska musí bojovat, protože žije v době, ve které podstatou je vůle k moci. A moc je silou. A síla se ukazuje jenom, když samo sebe přerůstá. K čemu je tedy ten člověk dnešní vlastně odsouzen? Aby byl dneska lepší, než byl včera. A pozítří lepší a pořád lepší. A on je odsouzen k tomu, aby byl lepší. Vy to všichni znáte z vlastních životů. Ano? A v tomhle napětí žít znamená cítit i spoustu násilí, které není vidět. Přesně tak, jak to říkala Tána Árem. Je tu násilí, které nemá vůbec zjev, nevidíme ho. To je to násilí toho, že tu je fenomén, kterému my říkáme přemocňování, to je to übermächtigung, jak tomu říkají Němci, ano? To je to, že musíme být zítra lepší než dnes a potřebují zase lepší. A pokud člověk není lepší, tak se stává neviditelný, i když nosí své tělo do společnosti a naráží do sloupu, ano? On není vidět. Proč? Protože není výkonný, není efektivní. Proto se dnes adorují výkony všeho možného druhu, ano? I takové výkony, že někdo přejde třeba na pěškách přes Saharu, tak je blbosti, ano? Čili ten život dnes není jednoduchý, není jednoduchý. Je třeba ho vidět tak trošku z distance, nejenom v té oblasti, řekla bych, legální. My máme diarchii mezi legalitou a legitimností. Diarchie znamená napětí, ano? A my víme, že člověk, který je etický, tak žije v tomto napětí po celý svůj život mezi zákony a mezi svědomím. Pokud se ta etika stotožní jen s těmi zákony, pak to budeme mít eichmannky, ano?
a Mengeliky ve vědě. Ano. Tak děkuji za slovy svému kolegovi. Dámy a pánové, žijeme v době, kdy přijímáme věci bez náležitého promyšlení a domyšlení příčin a následků. Mezi ně patří právě Istanbulská úmluva, která se tváří jako ochránce ženských práv a má zavádět kroky proti násilí na ženách. Na první pohled je to chvályhodné, protože ženy, a nejen ony, ale i děti, si zaslouží ochranu stejně tak jako seniori a muži. Ale na to, abychom ochránili jejich práva, máme dostatečné legislativní zákony. A pokud je v nich třeba něco změnit k lepšímu, tak máme legislativní pravomoc. Podle odborníků z řad právníků náš český právní a trestní řád ochraňuje a trestá všechna násilí na všech, bez rozdílu pohlaví, proto bychom tuto úmluvu neměli vůbec schvalovat. Zeptejme se, proč máme schvalovat Istanbulskou úmluvu, když Česká republika má právní a trestní řád, který je založen na absolutní rovnoprávnosti mužů a žen ve všech oblastech. V deklaraci lidských práv OSN, kterou Česká republika ratifikovala v roce 1982, je deklarována rovnost všech lidí a odstranění všech forem diskriminace žen. Začtete-li se do Istanbulské úmluvy a do důvodové zprávy, zjistíte, že tam něco není vidět na první pohled. Istanbulská úmluva totiž zavádí nerovnost pohlaví a zavádí nadrovnost žen a vnáší klín mezi ženy a muže, protože převýchova je zaměřená na chlapce. Diskriminuje tím a znesvéprávňuje muže. Předem se počítá s mužem jako s pachatelem. Je třeba také připomenout, že úmluva o právě dítěte říká, že nesmí být diskriminované ohledně pohlaví, ale Istanbulská úmluva dělá naprosto pravý opak. V Istanbulské úmluvě je uvedeno, že veškeré násilí na ženách je pacháno muži a muži se ho dopouští, protože jsou muži. Jde o genderovou selektivnost, nikoli vyrovnanost. Nezmiňuje ani jednou slovo pohlaví, všude najdete jen slovo gender. Tato úmluva není nic jiného než genderovou ideologií, která se snaží zničit tradiční rodinu, kulturu, rozložit společnost a vnést do ní chaos a ztrátu sexuální a národní identity. Istanbulská úmluva říká, že nemáme uvažovat o pohlaví biologickém a musíme uznat, že existuje více genderů. Ale náš právní řád nezná slovo gender, ale pohlaví. V Istanbulské úmluvě se píše, mužem a ženou se člověk nerodí, ale stává se jim díky výchově. Znamená to, že pokud se vám narodí dítě, vy už třeba nebudete moci říci, že máte syna nebo dceru? Už mu nebudete moci dát jméno podle pohlaví? Proč? Protože to je tradiční vzorec chování, který je třeba dle článku 12 Istanbulské úmluvy vymítit. Smluvní strany, v článku 12 píše, smluvní strany přijmou, to znamená, že musí přijmout nezbytná opatření k prosazování změn sociálních a kulturních vzorců, chování žen a mužů za účelem vymícení předsudků, obyčejů, tradic a veškerých dalších zvyklostí, které jsou založené na myšlence méněcennosti žen nebo stereotypní pojímání rolí žen a mužů. Článek 12 je vlastně podpora změny společenství. Proč má stát, potažmo jeho politika, bojovat proti civilizační tradici? Opravdu chce Česká republika vymítit tradice, že žena je žena a rodí děti, že je matka, že naše děti nebudou mít matku a otce, ale třeba rodiče číslo 1 a 2, jak je tomu třeba ve Francii, kde se Istanbulská úmluva již ratifikovala. Protože matka a otec je zažitý vzorec. Už nebudeme učit naše děti, že otec je ten silný, co je vždy chrání, že matka má tu něžnou a laskavou náruč, která vždy pohladí. Že láska rodičů je láska bez výhrad. Že rodina je to místo, kde je bezpečí a kde ho chápu a rozumím. Znamená to, že o Velikonocích už muži nebudou plést pomlásky a ženy barvit vajíčka. Už se nebudou oblékat do krojů, zejména třeba na Moravě. Již nebudeme moci oblékat děvčata do růžových šatiček a chlapce do modré, protože to je zažitý vzorec. Istanbulská úmluva chce vychovávat muže k jinému vztahu k ženám, než je tomu dnes. Muži nebudou moci tak ženám nosit květiny, pomáhat je s těžkými věcmi, otvírat dveře, dávat jí přednost či vyznávat lásku. Nebudeme učit chlapce, že muž je od přírody silnější, protože ženu ochraňuje. Chlapce již nebudeme moci dnes vést k tomu, aby z něj byl třeba voják. To vše je totiž zažitý vzorec. Kultura je něco, co drží společnost pohromadě, stojí na principech stereotypech, a pokud odmítneme stereotypy a kulturu, jak budeme vychovávat naše děti? Předávání stereotypů je začleňování dítěte do společnosti. Istanbulská úmluva má platit i v době válečného konfliktu.
Kdo nás tady bude chránit a ochraňovat, když chlapce nebudeme moci vychovávat s tím, že muž je silnější než žena a má chránit svou rodinu a vlast? Protože Istanbulská umluva říká, pryč se vším násilím, ale násilí je někdy třeba a je to normální vzorec chování právě třeba ve válečném konfliktu či napadení. Istanbulská umluva chce doslova vykastrovat muže a zasahuje do přirozeného chodu přírody. Žena a muž jsou od přírody dvě rozdílné bytosti, které se navzájem doplňují a dohromady dávají celek. Jen a ona mohou splodit dítě, založit rodinu a dát tak příklad dalším dětem, aby je následovali i oni a měli děti. Tak to příroda zařídila a po tisíciletí tak člověk žil. A to už jsou ty vzorce chování, které je dle Istanbulské umluvy nutno vymazat. Istanbulská umluva nás nutí, abychom popřeli zákony přírody, sexualitu, biologii a vše s tím spojené. Když se zeptáte sexuologů, tak jsou rozpačití nad tím, kvůli druhu pohlaví je dnes našim dětem podsouváno. Že nemusí být chlapci a děvčaty, ale mohou si vybrat. A tím ní vytváříme chaos. Gender ideologie se nás snaží připravit o naši identitu a vymazat sexualitu. Příznivci Istanbulské umluvy se nám snaží namluvit, že to tak není, ale pokud se začnete do její důvodové zprávy, zjistíte, že slovo gender je tam použito 154krát a slovo pohlaví ani jednou. Nikde není zmínka o pohlaví, nikde se nepřipouští fyziologický rozdíl mezi mužem a ženou. Co když rodina bude vychovávat genderově stereotypně? To má být státní mocí potlačováno. Istanbulská umluva otvírá i tuto možnost. V článku 14 se dočtete, že smluvní strany učiní tam, kde je to vhodné, nezbytné kroky k využívání výukového materiálu o otázkách, jako je rovnost mezi ženami a muži, genderové role bez stereotypů, vzájemná úcta, nenásilné řešení konfliktů v mezilidských vztazích, genderově podmíněné násilí na ženách a právo na osobní integritu, který by byl přizpůsoben měnící se úrovni vnímání žáků a zahrnut do formálních školních osnov na úrovni vzdělávacího systému. Istanbulská umluva tímto požaduje, aby veškeré děti byly vychovávány tak, že existují muži v ženském těle a ženy v mužském těle. A toto má být dětem vštěpováno již od 2 let. Ve Velké Británii díky tomu má 40% indoktrinovaných malých dětí problém s pohlavní identitou. Ve Španělsku, které smlouvu ratifikovalo, mají povinně principy genderové ideologie na školách. Pro děti od 3 let jsou povinné učebnice o pohlavní rozmanitosti. A katolické školy, které nechtějí přijmout tuto genderovou ideologii, nedostanou dotace. A chceme snad tohle i v České republice. Odstavec 2 říká, že smluvní strany učiní nezbytné kroky v podpoře zásad uvedených v odstavci 1 v neformálních vzdělávacích zařízeních, stejně jako ve sportovních a kulturních zařízeních, zařízeních pro trávení volného času a v médiích. Co to znamená? Že nás Istanbulská umluva bude stát nehorázné finanční prostředky na provoz neziskových, sportovních a jiných institucí. Bude nutné pro jich všechny učebnice vyměnit výukové materiály a možná bude vyloučeno, abychom nějaké sportovní odvětví provozovali. Či v některých městech nakládali větší prostředky na mužské sporty než na ženské. Než na ženské dle genderové ideologie. Bude nutné zkontrolovat knihovny zapůjčují nezávadné knihy a některé filmy budou moct být vysílány jen s komentářem. Pokud chce nám stát vynakládat nehorázné finanční prostředky na genderovou teorii, možná by bylo lepší vynakládat prostředky na azylové domy a osvětu k výchově partnerských vztahů. To bude mít určitě větší efekt, než vychovávat chlapce k tomu, aby se z nich stala děvčata. Dnešní doba je velmi emocionální a tyto emoce neumíme zpracovávat a jednat v praktických vztazích. To je problém dnešní doby, nikoli násilí na ženách. Dalším problémem je závislost na drogách, alkoholu, špatná finanční situace, stres a každodenní tlak. A tomu bychom se měli věnovat. Tam bychom měli vynakládat co největší zdroje a ne podpoře přehnaného feminismu a genderové ideologie. Istanbulská umluva nepřipouští, že muž je často obětí psychického násilí ze strany ženy. Dočtete si to například v odstavci 4. Smluvní strany přijmou nezbytná opatření, kterými budou podporovat všechny členy společnosti, především muže a chlapce, aby aktivně přispívali předcházení všech forem násilí,
spadajícího do působnosti této úmluvy. Istanbulská úmluva nevynechává ani otázku sexuálního obtěžování, a to v článku 40, ve kterém je uvedeno, že smluvní strany přijmou nezbytná legislativní nebo jiná opatření k zajištění, aby jakákoliv forma nežádoucího verbálního, neverbálního nebo fyzického jednání sexuální povahy, která má za účel nebo za následek narušení důstojnosti osoby, zejména při vytváření zastrašujícího, nepřátelského, ponižujícího, pokořujícího nebo urážujícího prostředí, podlehla trestním nebo jiným právním sankcím. A já se ptám, co bude určovat, co je nežádoucí forma. Když pozvete ženu na kávu, když se jí zahradíte do výstřihu nebo na zadek, nebo jí podržíte dveře, bez těchto stereotypů bychom nebyli ani na světě. Nebo si snad myslíte, že se vaši rodiče seznamovali s páskou na očí? Kdyby muži nebyli muži, tak by nebyla vyhraná žádná válka. Proč si ženy kupují krásné šaty, chodí ke kadeřníkovi? Přeci proto, že se chtějí líbit opačnému pohlaví. S přijetím Istanbulské úmluvy se budeme bát oslovit opačné pohlaví za účelem seznámení. Dalším zajímavým článkem je článek 60. Žádost o azyl z důvodu genderu. Když se do něj začtete, tak zjistíte, že otvírá dveře migraci, protože domácí násilí či nucené sňatky hrozí 500 milionů žen z muslimských zemí. A stát, pokud řekne, že je obětí domácího násilí či hrozí nucený sňatek, je bude muset poskytnout azyl. Pokud Česká republika smlouvu ratifikuje, bude podléhat dle článku 66 kontrole Grévia. To je speciální komise složená z 10 členů, má doživotní imunitu mezinárodního charakteru a může nás kontrolovat, diktovat a prověřovat. Grévio bylo složeno až do nedávna z 10 žen. Po velké kritice jsou v ní nyní dva muži, což se nedá také s jistotou říci podle gender teorie. Istanbulská úmluva je smlouva Rady Evropy a Česká republika nemá žádnou povinnost ji přijmout. Tato smlouva je dobrá v zemích třetího světa, jako je například Saúdská Arábie nebo Afghánistán, kde práva žen prakticky neexistují, ale zcela jistě nepatří do vyspělých zemí, jako je Česká republika, kde jsou všechna práva žen ošetřena legislativně. Je nutné si uvědomit, že pokud ratifikujeme tuto úmluvu, je to stejně, jako kdybychom do naší ústavy napsali, že souhlasíme s genderovou teorií. Protože mezinárodní úmluvy jsou nadřazené ústavě. V případě ratifikace je Istanbulská úmluva nevypověditelná. Jde o feministicko-ideologický a politický dokument. V naší zemi protiústavní a protiprávní, neboť jsme právně legislativní stát. Nikdo z vlády ani z poslanců nemá právo přijmout Istanbulskou úmluvu bez souhlasu voličů. Neboť je o ideologii, kterou může určit pouze společnost, pokud ji chce následovat a dát hlas straně, která má gender ideologii ve svém programu. Nebo by na její ratifikaci mělo být vypsáno referendum a veřejnost si sama učí, jakou chce jít cestou. Istanbulská úmluva je tak závažný dokument, že je nutné ho podrobit důkladné veřejné a právní analýze, zamýšlet se nad tím, že pokud chce společnost chránit ženy před násilím, proč by měla přijmout genderovou ideologii? Násilí nevymítíte cancem papíru. Istanbulskou úmluvu kritizují právníci po celé Evropě a Česká advokátní komora se vyslovila proti ratifikaci. Bulharsko neratifikovalo Istanbulskou úmluvu, protože je protiústavní. Česká republika by se měla připojit 12 zemím, co Istanbulskou úmluvu neratifikovalo. Mezi nimi je i Slovensko a Maďarsko. Za ratifikací stojí neziskové organizace a ženské lobby, které cítí, že po ratifikaci si sáhnou na velmi velké peníze, nebo podle článku 8 smluvní strany poskytnou přiměřené finanční a lidské zdroje pro účely zajištění náležitého provádění uceleného přístupu a opatření programu pro předcházení a potírání všech forem násilí spadajícího do působnosti této úmluvy, včetně těch, které vykonají nevládní organizace a občanská společnost. Za mě říkám tomuto gender feministickému pamfletu jedno velké ne. A z mého pohledu poslanecká sněmovna nemá ani právo ratifikaci Istanbulské úmluvy schválit, jelikož jí nikdo nedal mandát měnit kulturní a společenské zvyky, na kterých stojí naše společnost po tisíciletí. Že nám nepomůže žádná úmluva ani smlouva, aby na nich nebylo pácháno násilí, nebo aby si jich muži snad více vážili. Děkuji. Dámy a pánové, víte, už jsem začal špatně. Kdybych takhle oslovil lidi v New Yorku nebo v Londýně, možná by velkou stál tam toho na nějaká osoba by řekla, že jsem se dopustil
něčeho, co není v souladu. A to je ono. My se vlastně bavíme o něčem, co se dotkne té politiky. Něčem, co se dotkne života všech lidí. Budeme to schvalovat tady 200 poslanců a potom těch 81 senátorů. No, ptal se už někdo třeba ve Šluknově nebo v Ruborku někoho z těch lidí, co tam žijí, jestli to je pro ně dobré? Já jsem to zkoušel. Představte si, co mi dali. Oni v tom Ruborku a Šluknově ještě nemocnici. To je strašný. Oni vlastně tam zavírají teďko nemocnici a tam bydlí 55 tisíc obyvatel. A oni se se mnou vůbec nechtěli bavit o těch věci. Já nemám vůbec žádný mandát. Já jsem vlastně politik bez mandátu, abych hlasoval o nějaké istanbulské úmluvy. A to si myslím, že je také to podstatné, o čem si musíme říct. Že vlastně to budou schvalovat ti politici. Já nevím, jestli, a velice bedlivě jsem poslouchal ty vystoupení a projevy, tu kritiku, anebo rozbor těch věcí. No, přátelé, nedopustili jsme se předsudečné nenávisti. No ne, vážně, to je něco, to je takový nový termín. My jsme teďko zahrceni těmi novými termíny. Povinná solidarita. Taky jsem byl překvapen. Ale samozřejmě už jsem to někdy slyšel. Někdy v těch 70. letech Leonid Brežněv říkal, že máme ONZ suverenitu. Já se nestačím divit. Jednou za mnou přijeli novináři z Británie, z Gardie, kladli mi spoustu otázek a vlastně se mě ptali na ten názor na tu Evropskou unii a já jsem jim to neřekl tak jako akademicky, a já jsem jim řekl polopaticky. My jsme toho bolševika hnali na východ a on se k nám vrací ze západu. O čem to tady vlastně mluvíme? My tady mluvíme o neomantistickém pojetí života. Bezpohlavního života, člověka, který bere lidem různé ideály, ale vytváří konzumní společnost. Jen se napapejte těch párečků, co my pro vás vyrobíme, ale hlavně nepřemýšlet. Když začnete přemýšlet, začnete se dopouštět té předsudečné nenávisti. Vlastně už to v New Yorku říkají, dobře tak, nebo v metru v Londýně, vážení cestující, aby neřekli dámy a pánové, nebo že by se nedotkli jednoho z 10 000, protože se to tak propočítalo, že se to dotýká, tak zhruba jednoho z 10 000. No a kam se to teda dostáváme? Dostáváme se k diktatuře menšiny většiny. Začínáme mít opravdu obavu z toho, zdali se opravdu ničeho nedopouštíme, když už se vymýšlí takové termíny jako předsudečná nenávist, to znamená vážená státní zastupitelství, vážená policie, najděte ten paragraf, čím můžete setřít. On nad tím začal přemýšlet, nad tím, co my jsme tady, my nad lidi, co jsme tady vymysleli, my jsme chytřejší než si celá řada z vás, my máme vystudované ty školy. Diplomovaný politik, jsem si všiml jedný politik. Rostenedr, to bylo dřív 12, když chodili na tu krajskou politickou školu, tak vyšli toho bumla, tak nebyli diplomovaní politici, ale byli Rostenedr, tak super, tak jsme se dostali za sebou. Po těch 30 let zpátky na ten začátek, abychom ubránili tu demokracii, tak vyjdeme na ulici, aby jsme ji zakázali. My jsme se náhodou nedopustili, tím, že ten nad tím strašným pamfletem, který prostě diskriminuje určitou část obyvatelstva, začnete přemýšlet. Protože opravdu dejte si pozor, abyste se nedopustili toho trestného činu. Fakt jsou to nový norimberský zákony nebo něco takového. Kam se to dostáváme? Co vlastně, o co v tom jde? Teď my vlastně tady žijeme na základě celých letitých zkušeností křesťansko-židovské kultury a my jsme 25 000 let před Kristem už tady měli věstovnickou Venuši, která přesně říkala, že prostě si vážíme té ženy, že víme, že rodina je základ státu. To není fráze. Jsem rád, že se někteří politici v Evropě začínají zamýšlet nad tím, že vlastně ta rodina je základ politiky, základ státu. Jsem rád, že oni, na rozdíl od těch, kteří vymýšlí ty istanbulské úmluvy, se zamýšlí nad tím, že vlastně vedle těch bílých nosorožců,
který se založila nadace, že vymírají, a oni vymírají, je potřeba udělat maximum pro to, aby takovéto skupiny zvířat přežily. No, ale kdo se zamýšlí nad tím, že vymíráme my, bílá heterosexuální většina Evropy? Smíme to říct vůbec? Smíme vůbec tohle říct? Kdo se nad tím pozastaví, že vlastně, a to je přeci ten nejpalčivější problém té společnosti a té naší země. Když prostě bude nás míň a míň a vymřeme, tak kdo bude pokračovat? Říkejte to. Někdo to poslechne a budeme. Víte, když začnete takhle přemýšlet, okamžitě jste, vy jste, okamžitě vás nazvou extremistama a já nevím čím vším, homofobama, já nevím, jak těch fobů se teď používá. Všechno fobů. Je to hrozný, ale my jsme v zásadě v této chvíli můžeme říct, že jsme radikálové, protože jsme v radikálním čase, v radikálním poločase. My musíme něco začít dělat, protože opravdu vymíráme. A já když slyším některé ty návrhy z toho, nebo jsme si přečetli ty články, tak se prostě, jestli musíte napsat nějaký ten písemný souhlas před tím aktem, než začnete dělat ty děti, jo? A my jsme si něčeho nenapozorili, protože se tam o tom opravdu takhle říká. A my to, se tomu smějeme, ale prostě ad absurdum to tak je. Já prostě jsem rád, že třeba ten Orbán přemýšlí nad tím, že mu vymírá maďarská rodina a říká, když si uzavřete sňatek, tak dostanete od nás, od státu 35 tisíc euro bezúročnou půjčku, a když budete mít tři děti, tak já vám formou srážek z daní tu půjčku v zásadě zaplatím. Motivuje ty lidi. Já jsem prostě vnímal politické strany tradiční, že měli nějaký program, který byl čitelný a smysluplný. To symbolizovaly nějaké symboly. Já jsem před 30 roky, předtím jsem četl rád takový knihy, které nebyly běžně v těch knihovnách dostání, prostě o vzniku té Československé republiky, a hledal jsem prostě tu myšlenku té politiky, a v zásadě jsem ji našel ve straně, která když v listopadu 89 se obnovovala, tak mi poslala plakát, velký žlutý plakát, Národní 30, Nedbálek. Pamatuju si do dneška tu adresu. A na tom, proč mluvím o těch symbolech, na tom plakátu žlutým A1 byly ozubené kola, klasy a červeno, bílo, modrý nápis, jsme strana slušných lidí, Československá sociální demokracie. Celá řada těch lidí na té ulici se identifikovala s těma klasama, s tím ozubeným kolem a říkají, tyjo, to je o nás. My chodíme do té fachy, do té továrny, my jsme tady ty zemědělci. To je symbol. Najednou jsme přišli na to, že ten symbol je špatný, že vlastně ho vyměníme za nějakou méně identifikovatelnou růži, a aby nebyla tak nápadná, tak tomu symbolu máme i tu barvu, dáme mu oranžovou barvu. A ejhle, ta veřejnost neví, s čím by se identifikovala. Ona vlastně jsme jí vzali ten symbol. A teď se divíme, že ta strana má 3%, když ona tady prosazuje neustále menšinové zájmy, místo té většiny. Ta většina přeci na to vydělává. My tady mluvíme o neziskových organizacích, o tom grébiu, jak to bude financovaný, všechno. Z čí peněz? Z vašich, z mojich, z toho soudružníka, od paní z toho Šubnovského výběžku, která teďko brečí a říká, já tady nemám na nemocnici, já nevím, kam pojedu k doktorovi. Já to mám 35 km do Děčína, a když napadne sníh, tak já ten kopec tam nevědu. A nejsou prachy. Nejsou peníze, přátelé. Musíme poslat, já nevím, třeba do Afganistánu nebo do Afriky. Možná, že tam někdo bude kandidovat z těch lidí, kteří tam posílají. Já ne, já budu kandidovat určitě ve Šluknovském výběžku, já se musím postarat o ty lidi. Já musím mluvit i tady za ně. Proto já se jim tam, chcete nějakou Istanbulskou úmluvu, chcete, paní, aby váš manžel měl tady nějakou metu, kdyby vám něco řekne, dej puch a vám se zvolí. A oni říkají, nechceme, já chci tu nemocnici. Takže přátelé, v tom parlamentu jsou lidi. A věřte mi, všichni ti, co budou hlasovat pro tuhletu Istanbulskou úmluvu, ten neomarxistický paskvil, tak už si nezaslouží
váš hlas v příštích volbách. Já jsem to trochu využil do politiky, ale co se mu chybí udělat? Já jsem se fakt těch lidí ptal a oni mi řekli, že to nechtějí. Děkuju. Takže dámy a pánové, dobrý den. Já děkuji taktéž za možnost být zde a moje dnešní vystoupení nebo moje dnešní prezentace se týká v podstatě jednoho z těch nejdůležitějších, a to jsou důkazy. Protože spousta lidí se ptá, kde najdou důkazy, že ten gender teda je obsažen v té Istanbulské úmluvě, kde najdou důkazy, že genderová ideologie vlastně bude zasazena do škol, bude se protlačovat u malých dětí. A spousta lidí tomu prostě nevěří. Takže já vás pomocí tedy dnešní mojí prezentace seznámím s tím, kde lze různé tedy jmenované záležitosti najít. K Istanbulské úmluvě bylo vydáno několik důvodových zpráv s různými mezinárodními organizacemi. Jednu důvodovou zprávu vydala Evropská komise, je další důvodovou zprávu vydala sama Rada Evropy. Co nás zajímá, nebo co je v podstatě pro nás nejrelevantnější a nejdůležitější, tak je právě ta důvodová zpráva Rady Evropy, protože ta se přímo váže na Istanbulskou úmluvu a její neoddělitelnou součástí. Důležité na této důvodové zprávě je to, že za prvé obsahuje definice pojmů užitých v Istanbulské úmluvě a za druhé vykládá vlastně postup, jak Istanbulskou úmluvu aplikovat do legislativy. Od té důvodové zprávy se v podstatě nesmí ta Istanbulská úmluva nějakým způsobem odklonit. Je to něco jako manuál, když si koupíte k nové automatické pračce, tak ji také zapojíte a používáte podle toho manuálu, stejně tak to s tou důvodovou zprávou od Rady Evropy. Paní poslankyně Maříková zde už v podstatě vysvětlila definici toho pojmu gender užívaného v Istanbulské úmluvě. Já k tomu jen doplním, že ten text je v podstatě téměř totožný s tou důvodovou zprávou Rady Evropy, jenom ta důvodová zpráva tam tedy doplňuje, že pojem gender v rámci této definice není zamýšlen jako náhrada za pojmy ženy a muži, které jsou v úmluvě užívány. Tak, jak bylo tedy zmíněno, tak pojem gender se vyskytuje v Istanbulské úmluvě a její důvodové zprávě právě od Rady Evropy zhruba 154krát. Definice slova gender v podstatě tvrdí, že některé ženské vlastnosti a role jsou pro ženu diskriminující a staví do podřadné role vůči mužům. To je to, co zde zaznělo, že v podstatě Istanbulská úmluva míří proti mužům. A definice dále říká, že gender je sociální nebo také společenské pohlaví, které se přizpůsobuje roli osoby, kterou chce ten dotyčný žít. To znamená, srozumitelně řečeno, když jsem muž a cítím se být jako žena, tak v podstatě moje sociální pohlaví je tedy žena. Takto se to učí, prosím vás, pěkně už na západě, samozřejmě děti. Ty v těch školkách si nechám, k tomu se dostaneme za chvilku, jenom tady jsem přinesl takový pracovní sešit pro děti základních škol od věku od 10 let a tam
Tak, jak zde bylo taktéž zmíněno, tak Istanbulská úmluva samozřejmě zadává povinnost tyto genderové záležitosti dostat do školství, a to jak formálního, tak neformálního. To formální to jsou tedy školy, školky, neformální to jsou potom různé druhy scoutů a mimoškolní v podstatě skupinové aktivity. Tam samozřejmě v článku 95 potom důvodové zprávy, ne Istanbulské úmluvy, ale ty důvodové zprávy Rady Evropy, je to definováno tak, že tam, kde strany považují učební materiály za vhodné, je třeba je přizpůsobit schopnostem žáků, které by například vyžadovaly učební materiály základních škol, aby uspokojily intelektuální schopnosti žáků základních škol. A to je právě například takováto učebnice. Já vám ji potom nechám kolovat, ať se podíváte, co se děti na základních školách tedy učí. Tak. Odstavec 96 důvodové zprávy potom ukládá povinnost zavést genderový mainstreaming i tedy do toho neformálního školství nebo neformálního, pardon, vzdělávacího zařízení, jako jsou ta sportovní, kulturní, rekreační, no a samozřejmě výjimkou nejsou ani média. Prostě ten genderový mainstreaming musí být propagován úplně všude. Možná jste na to narazili, ale například ve Velké Británii je pro děti vysílán pořad Queer Kids Stuff a i v Americe nebo i v Německu jsou pořady na dětských kanálech, prostě, které mají tu LGBT tématiku a tu genderovou tématiku. Tak. Samozřejmě nejde, dámy a pánové, pouze o učebnice pro děti, jde hlavně pro, o materiály pro pedagogy, kteří s dětmi pracují. Kontrolu nad implementací výukového materiálu s tématem genderového mainstreamingu do mateřské a základní škol potom samozřejmě provádí ten nadnárodní orgán GREVIO, o kterém zde taktéž byla řeč. V Berlíně v roce 2018 vyšla příručka s názvem přeložena do češtiny Morat hraje princeznu, Alex má dvě matky a Sophie se teď jmenuje Ben. V Rakousku již v roce 2015 pohlavně citlivá pedagogika v elementárních vzdělávacích zařízení. Obě příručky poté obsahují návody pro pedagogy, jak děti v předškolním věku zbavit genderových stereotypů a rozdílů. Například chlapci mají být vedeni k tomu hrát si s panenkami a naopak dívky s bagry, ale spíše to tam více zmiňování právě chlapci, kde například v té rakouské příručce je zmíněno, že by tedy měly být určité dny v těch mateřských školách, kdyby ti chlapci všichni chodili tedy do mateřské školy oblíkané v růžovém, aby se tedy jaksi vyrovnali těm děvčatům. Já jsem ty příručky samozřejmě četl, nejenom tyhle dvě, ale těch příruček existuje obrovská spousta. A na mě osobně působí takovým dojmem, jako kdyby jsme byli prostě snahy o feminizaci mužů už v tom naprosto raném dětství, protože pokud si to člověk opravdu důkladně projde, tak nemůže dojít k jinému závěru. Je to něco naprosto nepředstavitelného. Ale pojďme se bavit o té příručce německé, protože ta je relativně nová. A tato německá tedy příručka, která se jmenuje, že Murat hraje princeznu, Alex má dvě matky a Sophie se teď jmenuje Ben. V rámci sexuální a pohlavní rozmanitosti tedy nechává na dětech vybrat si své vlastní pohlaví, svoji vlastní genderovou identitu a dokonce i svoji vlastní sexuální orientaci. Bavíme se zde o příručce pro pedagogy mateřských škol, tedy pro pedagogy pracující s dětmi ve věku od 3 let.
A já vám znovu zopakuji, děti, které si mohou vybrat vlastní pohlaví, vlastní genderovou identitu a sexuální orientaci. Tato příručka mimo jiné pedagogům radí, jak takové děti v jejich rozhodnutí podporovat a pomoci jim při rozhodování, jestli jsou dívka, chlapec, trans, intergender a prostě další záležitosti. Já jsem tu příručku předčírem četl skutečně znova celou a tam je dokonce napsáno, nebo tam v té příručce se uvádí i postup, jak tedy postupovat, když ten pedagog u toho dítěte tedy zjistí tu jakousi anomálii, tak jak pracovat potom s jeho rodiči, jak ty rodiče přesvědčovat o tom, že i ti rodiče by tedy měli toho chlapce podporovat v jeho rozhodnutí být dívkou a podobně. Já nerad používám ostrých výrazů, ale tato příručka, vysloveně tato příručka, mi přijde při nejmenším perverzní. Je volně stažitelná na internetu, takže kdo máte možnost, můžete si stáhnout, přečíst si celou a udělat si obrázek sami. Samozřejmě, politické strany, kromě tedy té německé politické strany, kromě tedy té takzvané xenofobní, nacistické, nacionalistické, nemecmářické příblastky a AFD, se masivně proti brožuře ohradilo i CDU, tedy Křesťanská demokratická unie. A tyto dvě politické strany vyzvaly berlínský senát, který tuto příručku vydal, aby publikaci zastavil, protože se domnívají, že otázky sexuální a genderové rozmanitosti nepatří do center, tedy péče o děti. Ta petice má už více jak 40 000 podpisů a hlavně kritici tedy naznačují, že brožura je prostě zaměřená přímo na ty děti. Tak pojďme ale dál. Nebo takhle, než půjdeme dál, tak tady tyhle příručky, to je jeden z hlavních jasných a nepopiratelných důkazů o provádění Istanbulské úmluvy týkající se těch odstavců té implementace toho genderu do toho školství. Dalším takovým důkazem nepopiratelným a jasným jsou hodnotící zprávy Grevio. To je ten kontrolní orgán. Nadnárodní organizace Grevio ve své hodnotící zprávě o právních a jiných opatřeních provádění Istanbulské úmluvy Rakousko chválí za používání genderových výukových materiálů do školních osnov, nicméně připomíná, že učitelé jsou formálně povinni materiál s genderovou tematikou používat a zařadit ho do výuky. Ono totiž to dneska je to ještě tak, nebo to funguje v podstatě na principu dobrovolnosti. Zatím nikdo nikoho moc nenutí a netlačí, aby se řídil takovýmito příručkami nebo vlastně dětem dával například v těch školkách mateřských nahraní takové hračky, jaké si ukážeme za chvilku. Je to na bázi tedy dobrovolnosti, ale protože ratifikace Istanbulské úmluvy prostě zajistí tu povinnost to tam dát, tak tady je naprosto jasný, že jakmile všechny státy Evropské unie ratifikují Istanbulskou úmluvu, toto bude povinně vyžadováno a povinně vymáháno. To je prostě bez diskuze. Tak a teď se dostaneme tedy k těm genderovým výukovým materiálům a to tedy pro ty mateřské školy. Na pedagogické příručky jsou samozřejmě tedy navázány i materiály určené přímo pro děti. Patří mezi ně různé druhy hraček, audio CDček nebo knížek.
Vzdělávacím zařízením jsou poskytovány formou kufříků nebo tzv. Edukativních boxů nebo sinčkartě, education boxy. V Berlíně pod záštitou tedy toho berlínského senátu si mateřské školy mohou objednat mediální kufr, který mimo jiné obsahuje 30 obrázkových knížek pro děti předškolního věku a příručku se 6 odbornými knihami pro pedagogy, které obsahují, a nyní cituji, konkrétní základní informace o tématech inkluzivní vzdělávání, rovnost žen a mužů, duhové rodiny, lesbické, homosexuální, bisexuální a trans, způsoby života. To znamená, že samozřejmě ty malé děti v těch mateřských školách mají být již seznamovány ze způsoby života, tedy homosexuálů, bisexuálů a tak dále. Já vám můžu za sebe tedy jako homosexuál říct, že jsou opravdu věci z toho homosexuálního života, mluvím sám za sebe, které bych nezdělil ani dospělým heterosexuálům, natožto potom malým dětem. A já takovéto příručky považuji tedy těžce nejenom přes čáru, ale za těžce nemorální. Tak, jak vidíte, tak knížky pro děti přímo právě tady z toho Medienkofr jsou zaměřeny výhradně na LGBT tématiku. Proč zmiňuji LGBT zrovna? No, protože Výbor pro rovnost žen a mužů tvrdí, že Istanbulská úmluva nemá s právě LGBT komunity vůbec nic společného. Několikrát toto sdíleli jako příspěvek na Facebooku na stránkách Istanbulská úmluva. Samozřejmě, že Istanbulská úmluva obsahuje, řekněme, ty práva LGBT a to v hodně takovém obsáhlém rozsahu. V té Istanbulské úmluvě jako takový v tom textu toho moc nenajdete, ale v té důvodové zprávě Rady Evropy tam máte potom krásně vyjmenovaný v podstatě všechny ty skupiny osob, jako právě jsou homosexuálové, lesby, trans a prostě různý další. A samozřejmě, že tvrdit, že Istanbulská úmluva s právě LGBT nemá nic společného, je naprostý nesmysl. Jako příklad tedy se vrátím k těm knížkám, jsou zde uvedeny dvě. Jedna se jmenuje překladu tedy Král a král a kniha tedy Atily, které mají dětem v mateřských školách přiblížit tedy ten LGBT způsob života. Další knihy jsou potom orientovány i na trans osoby, samozřejmě jsou zde přimíchány potom i například děti se zdravotním postižením nebo jinou barvou pleti a k tomu se dostaneme za chvilinku. Tak. V roce 2015 byl Spolkovou centrálou pro výchovu ke zdraví, německy je to Bundeszentrale für Gesundheitliche Aufklärung. Je to úřad, který spadá přímo pod Spolkové ministerstvo zdravotnictví. Představen box pro mateřské školy, který se jmenuje opět v překladu objevovat, dívat se, cítit. Součástí toho boxu jsou mimo jiné dvě figurky. Figurka panáčka Luce a paninky Lindy, kteří jsou tedy vyrobeny, tyto paninky jsou vyrobeny právě i řekněme s tím anatomickým pohlavím. Některé lidi
to pohoršuje, někteří zase naopak tvrdí, že je to skvělý. Nicméně tyto figurky s těmi pohlavními orgány, tak podle toho výkladu, jak s nima být nakládáno, tak ty děti ve školkách se s jejich pomocí a trikem stáhnutí kalhot, tedy řekněme, tady už se pohybujeme v rovině exhibicionismu, tak se mají učit sexuální výchově. Já teda nejsem pedagog, ani nemám žádný pedagogický vzdělání, ale jako takovým selským rozumem nechápu, co má dělat u tříletých dětí nějaká sexuální výchova. Jo, možná mi to nikdo vysvětlí, ale to, aby se tady děti učili stahovat kalhotky a osahávat si přirození, prostě opět považuji za něco hraničící s perverzností. Je mi to. Součástí toho boxu jsou samozřejmě různé obrázky. Na jednom z nich jsou vyobrazeny veselé děti, které si hrají tedy s hadicí a vodou. No, což na to není špatného, děti si takhle v létě hrají na zahradách. Nicméně zajímavý je tam ten chlapec, který stojí opodál a je napravo v podstatě dole s takovým tím medvídkem. Tento chlapec je podle tedy opět výkladu k této kartě intersexuál. Intersexuál je tedy člověk, který může mít na venek pohlavní orgány jednoho pohlaví, avšak jeho vnitřní orgány mohou být pohlaví opačného. Opět nechápu, jak. Já třeba, kdybych si nepřečetl tu poučku, co to je intersexuál, tak já bych to nevěděl. A hlavně mě to ani nezajímá. A já nechápu, nebo v takovémto normálním životě samozřejmě. A já nechápu, proč se tímto mají zabývat pro Boha tříleté děti ve školkách. Jo. Takže na dalším obrázku potom máte tedy genderově vyváženého toho chlapce, který si tam hraje s panenkou a v podstatě napodobuje maminku při kojení. Jo, to je ten směrý chlapec. Tak. Tak, závěrem tedy lze si z toho konstatovat, že v případě Istanbulské úmluvy skutečně více než o násilí páchané na ženách jde o zavedení té genderové ideologie do společnosti a to už vlastně od dětí předškolního věku. Dnes už se například i v tom Německu a Rakousku hovoří u dětí od jeslí. Ano, takže oni to opravdu berou od těch úplně nejmenších. Mimochodem, Istanbulská úmluva, respektive ta důvodová zpráva od Rady Evropy jasně říká, že jde o předělání postojů a mentality společnosti. V podstatě ta Istanbulská úmluva nemá žádný jiný účel, než to převychovat společnost. Je to tam slovo od slova takto napsané. Důkazem samozřejmě k tomu jsou potom definice pojmu gender a genderově podmíněné násilí, užité jak v Istanbulské úmluvě, tak její nikdy nepřeložené důvodové zprávy Rady Evropy. Tady zmíním nepřeložené, protože tady samozřejmě důvodová zpráva Evropské komise, o které tu mluvila paní Nováková, tak ta v češtině je, všechno v češtině je, ale to nehodící se, to zásadní, a to právě ta důvodová zpráva Rady Evropy, ta oficiálně přeložená ani zveřejněná, prostě nebyla. A já trvám na tom, a to hovořím teď za náš spolek, takže říkám, my trváme na tom, aby tato důvodová zpráva byla přeložena do českého jazyka, aby byla zveřejněna spolu v českém znění s textem Istanbulské úmluvy, aby nejenom laická, ale hlavně ta odborná veřejnost si mohla udělat obrázek o tom, co vlastně ta Istanbulská úmluva skutečně obsahuje, jaký je její skutečný výklad a jaká bude její skutečná implementace. A
Na závěr jenom zmíním, že i kdyby se ten pojem gender přeložil tak, jak si to přeje paní Válková, tisíckrát úplně jinak, aby tomu jakože občané tedy porozuměli, tak stejně ten pravý význam tomu dává právě ta důvodová zpráva. Takže nějaké překlady jsou tohoto pojmu, myslím, jsou úplně zbytečné. Děkuji vám za pozornost. To nejsou nějaké naše vymyšlené příběhy, jen se podívejte do novin,
bohužel to násilí se děje hodně i v době rozvodu, rozchodu a tahanic o dětí. Vy to čtete sami. Matka, než aby dítě dala otci, tak ho utopí. Nebo, a to jsou lidé, které známe třeba i osobně, obrátí se na Unii otců. Matka, než aby dala dítě otci, tak nabourá autem se dvěma dětmi do toho popelářského vozu, zabije sebe i ty děti. Prostě to se děje. A to páchají ženy, prostě ženy páchají násilí. To je prostě nesmysl, že je tady potřeba víc a víc chránit ženy a děti. Unie otců podepsala tuto petici proti ratifikaci Istanbulské úmluvy a napsala se to úplně stručně jednoduše. Už teď tady funguje takový systém, který je schopen zlikvidovat každého heterosexuálního muže. Nejčastěji tedy v době rozvodu a rozchodu. Ze všeho je možný vyrobit s pomocí advokátů nebo sociálních pracovníků anebo soudců, že něco bylo násilí, že něco bylo znásilnění. Všechno jiné než práva a rovnost, která je daná teda v ústavě. Ještě pár střípků. Tady hrozí nebezpečí obrovského chaosu. To znamená, já půjdu na záchod a cítím se být ženou teď a nikdo mě v tom nesmí bránit, naopak mě musíte chránit a půjdu na dámský záchod. Nebo bude povolávací rozkaz. Největší zločiny jsou, jestliže člověk neuzposlechne povolávacího rozkazu. A já si řeknu, já se teď cítím ženou prostě, jo, tak já prostě nemůžu jít. Jo, a to už je totální chaos. Jo. Jedno souvisí s druhým, protože Machiavelliho zákony říkají o tom, že každé na země má mít svůj svoji armádu, jestliže spolehá na jinou, na cizí, tak to už je špatně, to už je začátek konce. A právě snaha, že bude povolávat cílovská, se budeme mít nějakou profesionální armádu, která bude složená třeba z nějakých migrantů, tak to už je totální utopie. Jo? To je jenom, že jedno souvisí s druhým. Nebo samozřejmě i ve sportu, už to sledujete, jak se to začíná, jako tak já se cítím být ženou, tak budu závodit za ženy, jako. A vy mě v tom nesmíte bránit. Samozřejmě se tady neřeší ani třeba zákaz obřízky pánského přirození. Proč? Že jsou to muslimové převážně. Používáme zdravý rozum. Apeluju na všechny poslance a děkuji a za všechny lidi dobré vůle, aby se v této věci angažovali. Na kněží, nebo na křesťany také apeluji v tom kněží, aby se tolik nepletli do politiky, ale opravdu vyučovali, co je pravda, co je tradice vyzkoušená, osvědčená tisíciletí, a ne nějaké experimentování na našich dětech, na našich ženách. Děkuji. Takže já bych hovořil za Unii otců. Byla tady řeč o Maďarsku, kde teda Istanbulská úmluva nebyla ratifikována. A Maďarsko, konkrétně teda organizace Ferfihang, neboli Hlas pro muže, na Istanbulskou úmluvu reagoval takto. Budu citovat. Základní podmínkou pro to, aby se s Istanbulskou úmluvou nezacházelo jako s dokumentem zaměřený proti mužům, by bylo, aby úmluva ve všech případech poskytla stejnou ochranu obětem žen i mužů. To je nezbytné bez ohledu na skutečnost, že určité typy domácího násilí postihují ženy více a jiné typy více postihují muže. Přestože se jedná o rozdíly mezi pohlavími, problém násilí není v žádném případě vyřešen ustanovením o ochraně obětí, které upřednostňují ochranu jednoho pohlaví a v důsledku toho vytvářejí diskriminační právní situace. Ačkoliv úmluva v preambuli uznává, že muži se mohou stát obětmi, stanoví politiku ochrany obětí, která vylučuje muže. Pro účely úmluvy, viz článek 3, se obětí rozumí každá fyzická osoba, která je předmětem jednání pod písmenem A, násilí na ženách, a písmenem B, domácím násilím, se rozumí
jakýkoliv čin fyzického, sexuálního, psychického nebo ekonomického násilí, ke kterému dochází v rodině nebo domácnosti, uvnitř nebo manželi, nebo mezi manželi či partnery, bez ohledu na to, zda pachatel žije nebo žil ve stejném místě jako oběť. Právě v tom úmluva odděluje násilí páchané na ženách od jiné formy domácího násilí. Například, pokud je obětí domácího násilí otec nebo chlapec, nekvalifikuje se jako násilí na ženách a proto se na něj nevztahují ustanovení úmluvy, která se použijí, pokud se matka nebo dcera stane obětí. Rozdíl v definici nabývá na významu právě proto, že se úmluva zabývá násilím páchaným na ženách a v několika bodech a stanoví opatření k vyloučení mužských obětí násilí. Článek 4, odstavec 4 úmluvy to jasně potvrzuje tím, že opatření, která mají výlučně chránit ženy, nepředstavují diskriminaci. Ustanovení článku 4, odstavec 4 stanoví. Zvláštní opatření nezbytná k předcházení násilí na základě pohlaví a k ochraně žen před takovým násilím se nepovažují za diskriminaci ve smyslu této úmluvy. Je vhodné připomenout v několika bodech, jak Istanbulská úmluva konkrétně diskriminuje muže. Bod 1. Úmluva již ve svém úvodu odkazuje na několik dalších mezinárodních úmluv, které diskriminují na základě pohlaví. Bod 2. Podle úmluvy je násilí na ženách obecně systémovým sexismem nebo genderovou trestnou činností a proto činí násilí na ženách závažnější než jiné formy násilí, jakož i trestné činy páchané na mužích. Bod 3. Text stanoví ze zákona, že muži netrpí násilím na základě pohlaví, takže není zmíněná oblast, ve které jsou chlapci a muži ve skutečnosti častěji obětmi násilí, obzvláště pozoruhodné, je nepravdivé obvinění z mrzačení pohlavních orgánů, kde jsou častěji postiženy dívky a ženy. Zatímco je dobře známo, že naše společnost toleruje mrzačení chlapců a mužů na základě neexistujících prospěšných zdravotních účinků a posvátnosti náboženských rituálů. Bod 4. Úmluva zmiňuje, že násilí páchané na ženách je porušování lidských práv a diskriminace. Neposkytuje však žádnou odpověď, pokud jde o to, jak je třeba zacházet s násilím na muži. Bod 5. Úmluva stanoví, že chtějí Evropu bez násilí na ženách, ale nechtějí Evropu bez násilí na mužích. Bod 6. Úmluva stanoví, že musí přispívat k odstranění všech forem násilí páchaného na ženách, ale nevydává obdobné prohlášení ohledně násilí páchaného na mužích. Bod 7. Podle ustanovení úmluvy by měla být navržena a rozvíjena mezinárodní spolupráce, komplexní rámce politiky a zvláštních opatření k ochraně ženských obětí. Oběti mužského pohlaví na to nemají nárok ve smyslu úmluvy. Bod 8. Jelikož znění úmluvy rozšiřuje pojem ženy na dívky, její prostředky znamenají také, že úmluva poskytuje zvláštní ochranu dívkám, ale chlapci nemají nárok na žádnou ochranu. Úmluva tak diskriminuje děti na základě pohlaví. Bod 9. Smluvní strany úmluvy jsou povinny zakázat veškerou diskriminaci žen a zrušit zákony, které diskriminují ženy. Zároveň to nebrání diskriminaci mužů ani tomu, že více než 100 zákonných předpisů diskriminuje muže v Maďarsku. To u nás je, řekl bych obdobná situace. Bod 10. Úmluva stanoví, že ženské organizace musí spolupracovat, ale nezmiňují se o mužských organizacích. Bod 11. Úmluva, pokud vůbec zmiňuje chlapce a muže, tak pouze s apelem na jejich úsilí v prevenci násilí na ženách a dívkách, čímž pouze dogmaticky odkazuje na jim přizazené násilné ustanovení. Na základě níže uvedených faktů jsme důrazně proti zavedení trestního zákoníku založeného na pohlaví. Věříme, že všechny oběti bez ohledu na pohlaví mají právo na stejnou ochranu. Podle našeho názoru by úmluva o rovnosti žen a mužů měla pouze zajistit, aby oběti trestných činů, ať už jsou ženy, dívky, muži nebo chlapci,
byly stejně chráněny. Naproti tomu Istanbulská úmluva klasifikuje muže jako občany druhé třídy. Tolik tedy Maďarsko a já myslím, že u nás je situace velice podobná. Děkuji vám. Takže, zdraví všichni, moje jméno je Julia Jinková, jsem tady zástupce těch zlých neziskových organizací, o kterých jsem mluvil na začátku. A shodou okolností jsem i jako vlastně zástupce těch sexuálních menšin, protože jsem jednak transgender a jednak lesba, takže kdybyste chtěli zjistit, jaké to, jaké to je transgender nebo lesbo, tak se ze mě můžete tady udělat, co není problém. Já vám o tom povyprávím, ale není to tak exotické, jak si možná myslíme. Mám tady pár poznámek k tomu, co tady vlastně zaznělo. První věc je to možnosti pro všechny. Tady zaznělo, že třeba někteří homosexuálové to nechtějí nebo chtějí, to je podle mě není až úplně relevantní, to se podle mě je relevantní, že tady je jasný rozdíl v právech mezi registrovaným partnerstvím a manželstvím. Mimo jiné, je tady o to, že manželství je vlastně právně postaveno výše než registrované partnerství, to znamená, že to třeba není dědictví, není to třeba až není manžel. To jsou věci, které aktivně ubližují vlastně těm stejnopohlavním párům, protože vlastně nemohou dosáhnout stejných těch svazkových nároků, co se pak řeší při rozvodu, jak právě ti vlastně vyhraniční heterosexuální páry. A to je vlastně primární důvod, proč třeba já osobně chci manželství pro všechny, protože si prostě myslím, že právě by měly být stejný. A tady hodněkrát zaznělo, že by se všechno všem mělo nakládat stejně, takže bychom to měli dodržovat a nakládat v rámci našich zákonů. Zkusím teďka ještě se krátce vyjádřit k té Istanbulské úmluvě a k tomu, co tady zaznělo. Tady lítaly nějaké statistiky o tom, že násilí páchají velké ženy, to pravdu není pravda, jak vidí kruh bezpečí, tak organizace prosím opakovaně publikují statistiky a jsou vlastně ze statistik domácího násilí páchající za tak 90% muži. Takže to je jenom, aby jsme tady měli ty statistiky. A vlastně, i když osobně jako myslím si, že to je tenhle ten jako fakt, vede k tomu, že se hodně v té Istanbulské úmluvě Rady Evropy snaží akcentovat právě to, aby vlastně jsme se pokusili narovnat to, aby muži nepáchali takové násilí. To je jenom taková moje poznámka. Pak ještě tak trošku k té LGBT komunitě ještě něco dodám. Za prvý tady někdo řekl, že člověk si může vybrat své pohlaví. Prosím vás, pohlaví si člověk nevybírá, ani gender si člověk nevybírá. Gender, s tím se stejně jako pohlaví, s tím se prostě narodíte. Takže když dejme tomu, já jsem se narodila s pohlavím mužským a s genderem ženským, tak prostě jsem si nevybral, jsem se s tím narodila, jenom nějakou chvíli trvalo, než jsem vlastně zjistila, že to tak skutečně je. A jedna z těch věcí, která mi tomu bránila zjistit to tak dlouho, je nebo jiné ta, že nikdo mi nedal žádný informace, že něco takového existuje. Pokud dozvěděla, že něco takového existuje, že jsem si to sama vygooglila 17, ale cítila jsem to už do těch 4 letech. Že jako, my tady všichni jako lobujeme za to, aby se dětem neříkali žádný informace, ale přitom tyhle ty informace jim budou fakt pomoct. Pak teda jako, že a je to, může jim to pomoci z hlediska, že to budeme dávat tím jako vzorkám jako heterosexuálním cisgender lidem, protože LGBT lidé jsou více jak 75% zažijí šikanu ve školách kvůli tomu, že jsou LGBT. Takže jako nevím, jestli jako teda, a je to dost často kvůli tomu, já jsem si to shodou dozvěděl od svých spolupřečí, když jsem ještě studovala, že jako oni se mě vlastně teda bojí, protože jako neví úplně, co to transgender je a když jsem na základě toho vlastně byla šikanovaná. Takže jako je na to jako absolutní říkat, že když nebudeme vzdělávat, tak je nějak jako indoktrinujeme, prostě je to o tom, aby jsme měli nějakou jako ty zdravou diskuzi a aby zdraví vztahy mezi lidmi. A ještě takový malý dodatek, intersexuální personály existují, je to normálně, že se člověk prostě narodí s nějakými pohlavními orgány ženskými a mužskými, je to naprosto běžná jako zahraničí. Podívat se na nějaké statistiky ohledně toho, jak to zajímá materiály. A
poslední věc, kterou dodám ještě těm tady byly řečeny zákony, že když si pán usmyslí, že bude ženou, tak to, tak pokud vím, tak neexistují jiný případ, kdyby si nějaký muž usmyslel, že je teda žena a to. A znovu opakuju, vy si neusmyslíte, že jste žena. Prostě absurdní to. Vy víte, že jste žena a jednak to musíte nějakým způsobem přijít. A zase otázka je, zda prostě kvůli tomu, že to ano, potenciálně může někdo zneužít se, prostě aktivně bojovat proti těm lidem, kteří tím trpí, mají z toho velký problém. Já jsem kvůli tomu třeba musela odejít ze školy, mám lidi, kteří kvůli tomu, že jsou krátce vyhodili z práce. A je otázka, jestli kvůli tomuhle chceme prostě tu komunitu aktivně diskriminovat. Děkuju. Dobrý den, jmenuji se Jiří Černohorský. Jsem zakladatelem spolku Čest, Svoboda, Respekt. ČSR, ty slova nebyly zvoleny jen tak náhodně, ale ČSR by mělo v nás lidech něco vyvolat. Mluvilo tady spoustu řečníků přede mnou o Istanbulské úmluvě, o tom, co to pro nás znamená, co to na naší společnosti bude zavádět, o nebezpečí a tak dále. Já nebudu se dál vyjadřovat věcem, které už tady byly jasně řečeny, že Istanbulská úmluva je obyčejný paskvil, jak řekl Jarda Foldyna, a že Istanbulská úmluva opravdu chce věci do naší společnosti zavádět takového typu, jako řekla paní Karla Maříková, což se mi strašně moc líbilo. Já bych chtěl říct jinou věc, a to pod jedním názvem Vraťme se ke kořenu. Víte, mám jeden příklad. Je to moje kamarádka z Facebooku, setkal jsem se s ní osobně, a ta má dceru a její dítě chodí na základní školu v Ďáblicích v Ládví. A teď si představte, že v téhle škole byla vyhlášena soutěž, který chlapec se převlékne nejlépe za dívku a která dívka se co nejlépe převlékne za chlapce. A prosím pěkně, první a druhé a třetí místo bylo ohodnoceno finančně 800, 500 a 300 korun. Jestliže tohle přijde někomu normální, tak mi to přijde naprosto zvrácené. Ale naprosto zvrácené, aby se děti podporovaly tímto způsobem, co se týče peněz. Dále Jarda Foldyna tady mluvil třeba o symbolech. To je další problém celé téhle problematiky. Sebrání identity. Mluví o tom velice fundovaně Zdeněk Chytra, který to má naštudovaný jako málo kdo. Mladý muž, který se, nebo žena, pardon, teď nevím, to olaví, který se tady vyjadřoval k těm věcem ohledně toho, že někdo někomu něčem brání. Ne, já si nemyslím, že tahle společnost chce někomu bránit. Tahle společnost jenom nechce, aby, opět to bylo řečeno, menšina diskriminovala většinu. A hlavně, co tahle společnost nechce, tak nechce manipulovat s dětmi. Jestliže se tady můžou vyskytnout věci, ano, v určitém procentu, že v nějakém věku ten člověk začne pochybovat o tom, že opravdu to jeho tělo není to, co cítí. Ale pochybuju o tom, že o tom ví tříleté dítě. Tomu prostě odmítám uvěřit. To je pro mě naprostý scestný nesmysl. Tříleté děti si mají hrát, mají znát hry, mají znát krásné pohádky. A tady bych znova zmínil, vraťme se ke kořenu. Já odmítám naprosto, aby v médiích byly nadále podporovány všemožné nehorázné, násilné pohádky, kde po sobě střílí plivou oheň, člehají blesky z očí. Odmítám to, protože tohle je přesně ten důvod zmatenosti dětí a násilí, které se mezi dětmi prudce rozvíjí v dnešní společnosti. Okamžitě bych byl proto, aby se začalo bavit o mediálním zákonu, co se týče těchto těch věcí, protože pak by nedocházelo k takovým stupiditám, jako měl Xaver v jednom svém vysílání, kdy mladý muž začal zpívat písničku ze včelích medvídků Bílá, bílá, aby bílá byla. A on to považuje za naprosto něco rasistického. Aby prostě bylo genderově vyvážené staré filmy a pohádky. Protože dneska někdo manipulativně proč zavedl gender?
kdo to sponzoruje, už je to víc, bylo to několikrát zmíněno, je to přes 30 let a je to jistý pan Soros, který tohle zavádí za pomoc někdo peněz, svých peněz. Můžete se vrátit ženou, smát jak chcete, prostě ty důkazy na to jsou informovat o tom mainstream, není to výmysl takzvané alternativy, je to prostě prokazatelný fakt. Takže pro mě největší problém, co je v Istanbulu, je právě gender a je to manipulace s dětmi. Istanbul s tímto zavádí další a další nebezpečné věci, a ta nejvíc nebezpečná věc, která se nazývá manipulace dětmi, se rovná biznis s dětmi. A to je surrogátní mateřství, například. Když za homosexuálové nemůžou splnit přirozenou cestou dítě, je to nesmysl. Nevidíme jiný důvod, proč by dva homosexuálové měli vychovávat naprosto cizí dítě. Jiná věc je, a zamysleme se nad tím, a určitě i tato společnost má nějaké dluhy vůči tomu, kdy jeden z těch partnerů je opravdu biologické dítě. Ale aby se promíchalo sperma jak nějaké centrifuze a ti dva homosexuálové se stali biologickými otci a dítě bylo vytrženo vlastně ze svého přirozeného prostředí a bylo mu odepřeno právo na rodiče, na maminku a tatínka, to je něco naprosto nehorázného. A tohle z toho, ty tady tato menšina podporujete. Jestliže tohle vám přijde přirozené, tak je ne, protože když to doženeme do krajnosti, tak kdo porodí toho homosexuála? Kdo porodí tu lesbu? Jste z nějakého květináče? Odkud jste se vyskytli? Je to prostě nesmysl, pokud nebude fungovat tradiční rodina. A znovu říkám, vraťme se ke kořenům. Tak když se vrátíme ke kořenům a dítě bude vyrůstat v lásce, tak jak by mělo vyrůstat u té maminky, ano, žijeme v nové době, umožníme i otcům teda podílet se na tom mateřství nějakým způsobem, ale není možný vytrhávat dítě z přirozeného prostředí a dávat ho mezi dva homosexuály. Ať se vám to líbí, se nemí. Vzor muže a vzor ženy je základní stavbou tradiční rodiny. A tradiční rodina je základem jakéhokoliv národa a jakéhokoliv státu. Bez tradiční rodiny nebude nic fungovat. Proto říkám, vraťme se ke kořenům. Pro mě je naprosto nemyslitelné, aby v Belgii, ve městě Brusel, se pořádal mezinárodní veletrh dětí pro homosexuály. Je to neuvěřitelná zvrácenost, abyste si dneska mohli koupit dítě. A další věc, dneska business, genetická věda, dneska už existují takové věci, že si můžete dokonce naprogramovat své vlastní dítě. Chcete blondýnku, blondýnku, černovlásku, černovlásky dítě? Chcete ho mít černé nebo bílé? Nebo dokonce oči, barvu oči, no, modré, zelené, tak samě třeba děde, ty mám moc rád. Ale jedině příroda, a ne zásah nějakého genetického odborníka, aby tady vytvářel něco, co není prostě možné, protože příroda je ta, která tady určuje. A my vidíme to denodenně, že ta příroda nás potrestá tomu, jak my se chováme. A trestá nás za to, jak my se chováme. Takže Istanbulská úmluva? Ne. Za těchto, co tady bylo řečeno, problémů, které jsou nafukovací jedny paragrafy, kde je tak mimochodem, jaký důvod, proč by se měla dívka mladší 8 nebo 15 let nazývat ženou? Proč toto někdo chce zavádět? Já se toho nebojím a já to řeknu. Je to islám. Je to to, aby mohli být v budoucnu i v našem státě být uzavírány, respektive pomaličku, postupně legalizovány manželství s nezletilými. Tohle je otvírání brána do naší kultury něčemu, co se nikdy nepatřilo, nepatří a patřit nebude. Takže tohle je můj problém s Istanbulskou úmluvou, kdy nám chce někdo, jak řekla Karla
Maříková a mně se její projev opravdu velice líbil. Nám řekla, že nám chcou ničit naše tradice, kulturní zvyklosti a to jenom proto, že já jsem muž. Já se mám cítit být diskriminován, protože jsem fyzicky muž. Já se mám bát toho oslovit ženu na ulici, protože jak to tady bylo zmíněno, je to sexistické. Ani vy byste se nenarodil, kdyby ten muž nebyl ten sexista, kdyby prostě tu ženu nevyzval, nepozval ji na kafe. Nebo chcete se rodit ze skumavky? Smějte se, jak chcete. Víte o tom velký prd, takže proto znovu na závěr říkám, vraťme se ke kořenům. Já vám děkuju. Jmenuji se Věrem, nemusím se této uvěřit, nicméně účastním se debat na toto téma v Hradci Králové, určitou skupinou lidí, ale budu mluvit sám za sebe. Mnoho našich politiků se hlásí k tzv. Liberální demokracii. Já myslím, že bychom měli to liberální škrtnout a vrátit se k demokracii jako takové. Mnoho věcí by se zjednodušilo. A jako základ je, že v té demokracii rozhoduje většina. Já nejsem zastánce jakékoliv diskriminace, myslím si, že bychom si měli vážit i občanů, jako lidských bytostí, které jsou v té skupině LGBT. Mají jakousi lidskou důstojnost a měli bychom nic tím stejně jako my nebo kdokoliv z nás. Ale měli bychom si taky být vědomi, že tyhle občany tvoří 3% populace a snaží se nám tady vnutit svůj pohled na svět, své hodnotová měřítka a překopat absolutně fungování celé společnosti. Maximum, kterého by mohli nebo měli dosáhnout, to, co by mohli usilovat, je, že se naprosto vyrovnají s tím zbytkem společnosti. Nic víc nad to. Tak to je poznámka k tomu. Takové velmi známé heslo rodina základ státu. Podívejme se na stát našich rodin. Více než plus minus 50% manželství se po nějaké době rozpadne. Ale co je problém? Spousta manželství ani nevznikne. Protože pro ty mladé lidi je ekonomicky výhodnější nevstupovat do manželství, protože jakmile tam vstoupí, tak se ekonomicky někam propadnou. Ono o tom mluví spousta lidí a mně se třeba líbí vystoupení nebo články, které píše paní Šichtařová. Je matkou 4 dětí, má kariéru, samozřejmě můžeme protestovat, možná 5 teda. 6. Dobře, tak já jsem, a to nevadí, já jsem si tam měl tu podstatu. A ono teda možná říct, že když se dělá ekonomika, která je, protože je ekonomika, ale na druhou stranu, když si vezmeme na pracovišti, zaznamenal jsem to z různých stran, nějaké ty mikrojesmy a ty takový úkol kolem vesných škol, že jo, to byly prostě snahy pomoci těm matkám, aby mohli chodit do práce a přitom ty jejich děti někde byly. Takže místo toho, aby se to setkalo s masivní podporou, tak to bylo snaha to totálně zlikvidovat. Já jsem se o tom velmi s panem Foldinou, je přes 60 a my jsme kdysi na základní škole za hluboké totality měli předmět, který se jmenoval výchova k manželství a rodičovství. Já nebudu zkoumat, jak byl naplněn, kdo ví, co ty učitelé měli v těch osnovách, ale ten předmět tady byl. A aby jsme nebyli nespravedliví, z té istanbulské spolky se dá vyzovat pár rozumných zrn. A tak si myslím, že mohli bychom se bavit o sexuální výchově. Mohli bychom se bavit o jiných sexuálních orientacích. Ale bavme se o tom s dětmi v přiměřeném věku a v rámci výchovy manželství a rodičovství. Protože lidi, i když teda už do toho manželství vstoupí, tak tam vstupují naprosto nepřipraveni. A tam by mělo velkou úlohu jako jedno velké téma při výchově manželství a rodičovství právě bavit se s nima o té rovnosti pohlaví muže a žena. A zároveň by se tam taky mohlo mluvit i o té jejich odlišnosti, kterou prostě nepřekonáte, bylo by to proti přírodě. A on tady někdo zmínil, jo, předřečník mluvil o těch dětech. Já bych chtěl vypíchnout jeden fakt. My všichni jako občané tohoto státu máme rodné číslo. A řekněte mi, kdy dostává dítě rodné číslo.
několik dnů po narození. Tudíž má naprosto stejné právo jako kdokoliv z nás. Nikomu z vás by se nelíbilo, kdy vás někdo usměrňoval takovéhle věci, vám serviroval den o den, já budu něco do vás valit. Já si myslím, že my všichni máme povinnost, malé děti, až do doby, kdy budou moci o tom sami rozhodnout, jak tamhle ten, to mladá dáma transgender, tak aby do té doby nikdo nevalil plyny do hlavy v podobě téhleté sexuální výchovy. Lidi, které mají svoje vlastní děti, tak se snaží děti vychovat k tomu, aby měli rodinu. Ti, co děti nemají, se snaží děti vychovávat v sexuální výchově. Že jedno z nejkrásnějších věcí, kterou můžete slyšet, když sotva dovolíte dítě, přestane říkat matce máma, začne říkat mamíka. Abych to zakončil, tak bych řekl, prosím vás, páni poslanci, zachovejte nám tu možnost, aby 97% mužů a žen se mohlo oslovovat dámy a pánové, aby tady, jak někdo říkal, jsme si mohli chovat, že nám to je, a aby ženy nám to mohly nějakým způsobem vracet. Ještě jednu věc jsem se chtěl zmínit, reagovat na vás, pane poslanče, jste říkal, že vaše legislativě nemá místo ženského obřízka. Já bych kulturně jsem rozhodně teda nepatřil, to s vámi souhlasím, ale já si pamatuju, že v roce 2010 vystupoval pan Alarmy v nějaké televizní debatě plus minus rok. A tam ho donutili k tomu, že on řekl, že cílem muslimů v Česku je zavést šariu. A to jich tady bylo v té době bajovko tisíc. Dneska, když to sleduju ty debaty o tom, tak se mluví o tom, že v České republice žijí kolem 50 tisíc muslimů. Už jenom ten fakt, že za 10 let se tady z 50 násadili. Svědčí o tom, že asi teda by se nějakým způsobem na ně vysvětlilo. A taky jsem četl ty články, co se děje v Německu a Dánsku, třeba, že tam ty dívky odvezou někam do exotických zemí, tam jí provedou tady ten zemtecký a třeba je tam programy prostě do nějakého výhodného manželství a podobně. Čili myslím si, že tak nám si to by nemohlo. Ale souhlasím s tím, že do našeho výhodního obvodu to prostě nepatří. Děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, když tady před jednou už mluvili kolegové z Unie otců, já jsem také, jsem zakládající člen Unie otců a touhle problematikou jsem byl nucený, nebo rodinnou problematikou jsem se nucený zabývat už od 90. roku, ale o tom mluvit nechci. Já se chci vrátit k jiným věci, kterou za tu dobu, co se touhle problematikou zabývám, která se mi nelíbí a která už mě tady dost dlouho doslova štve. Já totiž pozoruju už delší dobu, že jsou tu všemožné snahy o rozbití tradiční rodiny, tak jak my ji známe. A já to vidím ze svého pohledu tak, že rodina vždycky byla a bude základem státu, ať si každý povídá, co chce, jak chce. A my bohužel jako vlastně český národ vymíráme. Máme nedostatek dětí a tak dále. A rozhodně tato politika, kdy se ty rodiny rozbíjejí a dělá se všecko možné, aby vlastně ta rodina nefungovala, ničemu neprospěje. Protože já to vidím trochu z jiných stran, jestliže máte rozbitou rodinu a tak dále, tak je vlastně rozbitý i stát a všechno ostatní a ty lidi se daleko lépe ovládají. A ti, co nám tady chtějí vnutit takové věci, jako je Istanbulská umluva, tak ty jdou vlastně, pro ně je zájem všechno rozbít a pokud je to rozbití, tak se to samozřejmě dobře ovládá. Nemocná společnost se velice dobře ovládá různýma potom takovýma vedmyslama a tak dále. No. A to je věc, která mě tady opravdu trápí a nevidím žádnou snahu politiků něco na tom změnit. Nevidím žádnou masivní podporu rodiny, protože jestliže víme, že vymíráme a dneska je spočítaný podle statistiky, že pokud se má vůbec něco změnit, a to je v dosahu takových 20-30 let, tak by každá žena měla mít minimálně 3,1 dítěte. A jestliže nemáme, dvě děti nestačí na pouhou reprodukci. Tak potom jako národ vymíráme. Tak je otázka ptát se, komu to vyhovuje. Kdo to potřebuje? Kdo chce tenhle ten stav tady udržovat
a stále nám vnucovat nějaký takovýhle nesmysly, které proti té rodině jsou. Čili já se ptám, kdo vlastně z politiků má na tom zájem, abyste si na to dávali pozor, abyste o tom přemýšleli a poslouchali, kdo nám tady co vnucuje a kdo nám sem takovýhle nesmysly donáší. Protože já třeba, když to vemu ze svého hlediska, když jsem se na to ptal prababičky, tak když jsem mi říkal o tom rodič jedna a tak dále, tak mi řekla, že pokud by to někdo vykládal, tak on něj přerazí hůr, že je to naprostá zhovadilost. A já to pokládám taky za zhovadilost. A zrovna tak považuji za zcela nereálný, aby nám tady zasahovali z Evropské unie s takovýhlema nesmyslama do našich zvyků a do našich tradic. Protože tenhle ten stát nám předali všetci, kteří za něj bojovali, vybudovali si ho a museli ho chránit. A museli ho chránit i před vším, všema okolníma nesmyslami a tak dále. A my jsme povinni v tom pokračovat. A jsme povinni ten stát chránit, předat ho dětem v pořádku, ne zdevastovaný takovýhlema nesmyslami, a jsme povinni pokračovat. A jsme povinni to v tomto odkazu našich předků pokračovat. A cesta z takovýhle, cesta té Evropské unie, která nás vede do takovýhle nesmyslu, to rozhodně není cesta, kterou my chceme. To je asi tak všechno. Děkuju. Dobrý den, já odpoledne, dámy a pánové, já se jmenuji Antonín Kocián a já bych rád při této příležitosti upozornil, nebo raději zdůraznil jednu věc. Vyskytl se nám tady takový fenomén, kdy ženy potřebují toho chlapa na to, aby splodili dítě a pak dělají všechno pro to, aby mu to dítě nepředávali. Moje vystoupení bude jenom krátké, protože řeším to konkrétní příklad jako děda. Už 5 let, a to je dost závažné, dítě roste a jsou zaznamenány případy, že se k němu ten táta dostane třeba až jeho dospělosti. A proč? Soudy, ospod, znalci, lékaři, někdy i policie tohoto státu straní těmto matkám. A já hovořím z vlastní zkušenosti a jenom bych byl rád, aby nám poslanci v této problematice pomohli. Protože žena, už to řekl tady první řečník, raději dítě zabije v autě nebo jiným způsobem, než aby ho tomu otci předával. To není ojedinělý případ, to je zaznamenáno už několik. Čili já tady argumentuji tím, že tento problém tady existuje a je potřeba na něho poukázat a hlavně ho řešit. A řešit dočasově v dostupných termínech, nikoliv až to dítě třeba od 2 let dojde tím prostě tou mašinérií až třeba do své plnoletosti a k čemu to je. Já vám děkuji za pozornost. Tak hezkého odpoledne, moje jméno Svatopluk Votava, jsem z Aliance národních sil. Váš politický subjekt velice zajímavý, tato témata, která jsou zde probírána. No a už jsem vlastně ani vystupovat nic nechtěl, protože všechno bylo řečeno a trošku nám splnuly ty 2 panely. Jednak Istanbulská úmluva a jedna manželství pro všechny. V té Istanbulské úmluvě opravdu jenom velice krátce řešíme tady vlastně problém ratifikovat, neratifikovat Istanbulskou úmluvu. A nejvíce se směje prezident země, podle jehož hlavního města se Istanbulská úmluva vlastně jmenuje, ale který se musí dávat smíchy, když zjistí, že křesťani, o jejich špajsky má ta země zájem už 500 let, tak právě teď zrovna řeší problém, jak on se svými právníky a armádou různých evropských a unijních a bruselských podržtašků i prostřednictvím Istanbulské úmluvy se nám tady vlomí do těch našich špajzů. A řekl jsem, že jsem příliš mluvit nechtěl už dneska, ale tady kouzelná transgender bytost někomu vlastně vybídla, protože smyslila ty panely manželství pro všechny. Tak jen malinký exkurs do historie speciálně pro vás teda, protože mě to připadá trošku schizofrení, když žádáte manželství pro všechny. My můžeme opustit parlamentní praxi prostřednictvím pana předsedajícího. A historicky vám řeknu, že v roce 1971 ve Velké Británii kolem se demokracie vznikl manifest, jmenuje ten, vydala organizace, která se jmenuje Fronta na ochranu gayů. A ten manifest se zmiňuje doslova o tom, že vlastně všechny ty ústrky těch homosexuálních prostě bytosti způsobuje tradiční pohled na rodinu. V roce 2013
je to Tečo, to je liberální politik anglický, zase aktivizoval tady tento, tady vlastně ten dokument s tím, že je velice potřebný, protože kritizuje homofobii, prosím, kritizuje xenofobii, prosím, ale kritizuje tradiční rodinu, kritizuje monogamii a manželství. Takže z jedné strany kritizujete manželství, brojíte proti němu, jak se vyjádřila se paní teda socioložka, taky anglická, Hilary Majtelová, bojujete proti manželství a zároveň ho chcete. Takže já v tom případě to vidím tak, že vlastně je to jenom taktický krok na cestě likvidace manželství, monogamie a rodiny. To je celá děkovaná pozornost. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Nezastupuju tady nikoho jiného než sám sebe. Jsem člověk, který se ještě donedávna o této problematice vůbec nic nevěděl a samostudiem nějakým způsobem jsem došel k tomu, teda, že jsem začal se znovu s touto problematikou. Hned od začátku teda musím říct, že na mě to působí jako z jiného vesmíru. Jak řekl pan poslanec Foldyna, o čem se to tady vůbec bavíme? Co to má vůbec znamenat? Istanbulská úmluva zavádí nebo ruší veškeré stavební kameny klasické společnosti, jaké si jenom dokážeme představit. Já tady nechci uvádět konkrétní příklady, protože tady byli daleko fundovanější lidé, kterým bychom měli naslouchat, protože dnes a denně vedou tento boj nebo tuto osvětu. Jsou tady odborníci z řad advokacie, rodinného práva, 30 let v oboru, kteří jasně říkají a jasně poukazují na to, jak tato problematika je neuvěřitelně nebezpečná. A bude se vlastně dotýkat úplně všeho, co si jenom můžete představit. Ano, byly tady názory takového typu, že to je přeci něco, co nemusíme úplně využívat a tak dále. No, Alfred Nobel dal taky lidem do ruky dynamit a doufal, že to dobře dopadne. Že? A toto je časovaná bomba. Já osobně odmítám jako muž podle Istanbulské úmluvy označení, že základní problém je už v preambuli úmluvy, kde je napsáno, že násilí na ženách je násilí, které vyplývá z pohlaví. Já nevím, dokázal by mi to někdo z vás vysvětlit. To znamená, když jsem muž, tak mám nálepku na čele, že jsem automaticky agresivní a že se budu teda už, ta společnost bude vnímat tak, že já budu páchat to zlo a očekává se to ode mě. A to ve všech jeho rovinách. Tady se nebavíme o to, že někdo vezme a zbije, že to snad jsme ve společnosti, kde se toto neděje a já o tom nevím. Krom toho, kde jsou sociální případy, kde se toto děje, naše zákonné právo s tím trestí za. Takovou s tím počítá a ti viníci jsou trestáni podle našeho platného zákona. Mimochodem, přikláním se stejně k myšlence, že nebo k tomu názoru, který už tady zazněl, český právní řád je velmi na vysoké úrovni a nemyslím si, že by jakkoliv mohl být změněn Istanbulskou úmluvou, kromě toho tedy, že zavede do prvky do toho našeho trestního práva, rodinného práva a tak dále, které nebude mít jako stát vůbec pod kontrolou. Zmíním se tady o tom gréviu. Jako dočetl jsem se díky analýzám těch odborníků, o kterých se tady zmiňuju, že tam budou tak paradoxní situace, které se už dějí teda v tom světě, že pošlete do školy holčičku, vrátí se vám chlapeček. Když ho oslovíte Jiříčku, řekne, protože tady maminko, ale já nejsem Jiříček, já jsem Peníček nebo Anička. A jak za to přišel? Tak se vás neučí ve škole. Budete s tím mít asi nejspíš problém. Ale samozřejmě, že když s tím budete mít problém, tak to dítě poučíte, že to není v pořádku, že prostě tady máme nějakou tradici a prostě ho nějak poučíte, to dítě se vrátí do školy. A samozřejmě bude tam někdo, kdo bude naslouchat tomu, jak ty rodičové tyto otázky přijímají. A pokudže my budeme ratifikovat tu Istanbulskou úmluvu, tak vlastně ten český právní řád pro nás ztratí ten význam, nebo tu hodnotu, to měřítko, a ujmou se toho nadnárodní neziskové společnosti, které budou v této věci konat. A oni mají pro té Istanbulské úmluvy
že musí kolet. Tam jsou dokonce takové věci, jako že stačí jenom to podezření, o čemž tady už byla řeč, stačí jenom podezření na to, že se bude konat tady to genderově podmíněné násilí a tenhle ten proces už když nelze vzít zpátky. Když někoho někdo obviní nebo na něj poukáže, že on je ten, který má předpoklady pro to, aby on, že on bude vyvíjet to násilí a oznámí to, tak už toto nebude moci bránit být zpátky. Jo. To znamená takový ten klasický příklad, dneska se děje násilí třeba doma, přijdu tam policisté, pan neobvinění, dojde to až k soudu a ta obě to potom stáhne zpátky, že prostě se rozhodla, že to bude jinak. V dnešním našem právním státu, nebo tomu trestnímu řádu, to je možná tato možnost. Ale jestliže přijmeme tu Istanbulskou úmluvu, tak tam nic takového nebude. Tohle to nebude totiž souzeno podle českého trestního práva, ale bude to souzeno právě podle toho mezinárodního. A ta Istanbulská úmluva toto přesně nařizuje těm státům. Řešit a vyřešit. A to je velmi nebezpečná záležitost. Nikdo z odborníků úplně neví ten dopad, který to bude mít, protože tady ta zkušenost ještě vůbec jako není. A samozřejmě s implementací do jednotlivých států vždy ta věc vezme svoji státní charakteristiku. Jo? Tyhle ty věci se jinak budou řešit v Německu, jinak se budou řešit ve Francii, jinak v České republice a tak dále. Co se týče tady toho genderu a vlastně jak k dětem přistupovat ohledně jejich sexuální orientace. Nedávno internetem proběhlo video, kde slovenská reportérka navštívila největší gay lesbickou diskotéku v Londýně a provedli jsem takovou malou anketu na těch, kteří tam prostě jakoby lesby a homosexuálové vystupovali na jejich názor, kdy by mělo malé dítě začít s tou přeorientací, jakoby, no? Kdy teda má být umožněno brát tady tu medikaci, ty hormony, které prostě zpomalí tady ty podvodní dospívací znaky, aby to dítě se mohlo později rozhodnout, jestli bude tím, či oným. Ty respondenti tam odpovídali okamžitě od 3 měsíců, od 6 let, různě prostě. To znamená, ani v této oblasti ty lidé nemají jasné indicie toho, jak to je vlastně vůbec myšleno. Je to strašně volno myšlenkářský téma, které si každý zpracuje podle sebe. A já si neumím představit situaci, kdyby takovýhle pár, který mu bude umožněn, jakože v zahraničí už to je. A tady bych chtěl znovu upomenout to, nebo bych chtěl připomenout to, že ono opravdu dneska existují pouze s dětmi. Vy si zadáte, zaspecifikujete dítě, smačkete báje, máte na koupenu. To se opravdu děje. Já si neumím představit, že takový v úvozovkách rodič, kterému je teda jenom legislativně přiznáno biologické rodičovství, tak ten by dokázal prostě dítěti naordinovat nějaké medikamenty, které by ho změnily, tak, že by z něho bylo něco jako fluidní, dneska se o tom mluví něco neurčitého, internetem probíhají různé videoslunky 9letého chlapce z New Yorku, který dneska prostě tuhle LGBT komunitu vlastně reprezentuje, je to hvězda různých gejských i homosexuálních lesbických show, vystupuje v televizi a prostě v různých pořadech, diskuzích, chodí do škol, tam prostě prezentuje tady tyhle ty názory. Já to považuji za něco, co prostě do tyhle společnosti vůbec nemělo vstoupit. A já bych požádal pány poslance a všechnu tu odbornou veřejnost, aby vyvinuli opravdu, aby se zachovali tím přirozeným způsobem. Jak tady řekl už předřečník před mnou, vraťte se k kořenům. Tradice, rodina, všechno to, co nás definuje z historie, přeci nelze jenom tak vzít a zahodit, zmačkat jako popsaný kus papíru a najednou si nalinkovat něco nového, co chceme, co je možná moderní, nebo je to politicky korektní. Nevím, jak vy, každý z vás cítíte toto, jak jestli ta korektnost je to správně to, co chceme za každou cenu, anebo je třeba občas se vyhranit a opravdu si říct svůj názor a jít za tím, co je správné. A nechci tady definovat, co je správné. Myslím si, že každý z vás to dobře ví. Když si položíte správné otázky, co je správné, tak určitě na to přijdete. A ještě jednu věc, co jsem chtěl, s tou výchovou těch dětí, pokud vím a nechci se plést, ale když tak mi někdo opravte,
právo na výchovu mají rodiče, která je vlastně zakotvena v listině práva a svobod, základní deklarace lidských práv a svobod. Toto je něco, co je dáno rodičům jako, něco hodně, vzácného. To totiž jako, má to svoji nezastupitelnou úlohu a význam a je to právo, je to vlastně privilegium, že může to dítě vychovávat podle toho, jak jemu velí jeho svědomí, jeho rodinné tradice a předávat to na ty děti dál. Já si jenom představit s tou ideologií toho, té Istanbulské úmluvy, jak toto lze skloubit. Takže ve škole nás budou naše děti učit tohoto, v příkrém rozporu s tím, co máme my naučeno, co bychom chtěli těm dětem předat. A pokud se tomu vzepřeme, tak budeme za to trestní stíhání, perzekování, budeme prostě za to potrestáni. A to si myslím, že není správné. Děkuji za vaši pozornost. Dobré, již už pomalu odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych se představila. Mé jméno je Ilona Millerová a jsem lékařka. A chtěla bych se podělit trošičku o mé zkušenosti s transgendrem, tak se to totiž teď nazývá. Jinak se tomu říká transsexuálové a mám speciálně tamhle ke slečně určitý povídání. Já osobně jsem se setkala na své nejen praxi, ale i v životě s řadou transsexuálů, kteří žijí na různých, jak bych to řekla, území, nebo v různých zemích, dokonce i v arabském světě. A co se toho týká, já vím, že lidé se s tím rodí. Je to smutné, je to nepříjemné, když se cítíte být ženou a vlastně jste v mužském těle. Dokážu to naprosto a zcela jasně pochopit. Zúčastnila jsem se mnoha seminářů, které se této problematiky týkaly. Zúčastnila jsem se i několika koncertů transsexuálů, kteří změnili své pohlaví, pak vystupovali ode mě, byli velmi spokojeni a vlastně dosáhli toho, co chtěli. A proč to říkám? Jako není vůbec třeba, abychom tyto lidi mezi sebou nějakým způsobem diskriminovali, abychom je šikanovali. Prostě to se stane. Je to hříčka přírody. A jak jste říkala, tak ne, není příliš mnoho lidí, kteří by se narodili jako muž a zároveň měli vaječníky. To je spíš teda výjimka. Ale chtěla bych říct, že tohle všechno u nás je možné. Tohle všechno, projít přeměnou pohlaví, když se necítíte ve svém těle dobře, je možné za pomoci vysoce vzdělaných odborníků, které na toto téma tady, nebo které na této problematice tady máme. Nebudu jmenovat, abych tady nedělala nepatřičnou reklamu, ale sama jsem doporučila své kolegyni, která měla podobný problém s dcerou, které bylo 18 let a přišla na to, že teda jako už to není slečna, ale je to muž. Takže to všechno je v této republice možné a nikdo nikoho za to stíhat nebude. Ale na to nemusíme ratifikovat Istanbulskou úmluvu. Děkuji. Dobré brzké odpoledne, dámy a pánové. Mé jméno je Jiří Fiala a jsem tady za sdružení klub 213, zkrátkou K213. Zabýváme se zejména zastupováním rodičů v patrolických sporech, jinak smyslem existence našeho sdružení je výjimutí paragrafu 213 dnesto čísla 196 trestního zákona. To je na úvod. Probírané problematice bych rád řekl několik poznámek, i když většinou už teda zazněly v těch řečích před řečení. Mám za to, že Istanbulská úmluva už podle svého názvu patří do jiné kulturní oblasti. Proč by se jinak jmenovala Istanbulská? Nechápu, proč se o ní v Evropě vůbec bavíme. Podle mého názoru někdo propašoval tohle téma na jaksi na Evropské fórum zcela okoutním způsobem, protože to nejsou problémy, které by se týkaly Evropy. Ženská obřízka není problém, který by se týkal Evropy, proto se to také jmenuje Istanbulská úmluva a řeší problémy zcela jiné kulturní oblasti než Evropa. Někdo to sem propašoval podle mého názoru s nějakým okoutným záměrem, protože tahle slova neřeší problémy Evropy a podle mého názoru si jim Evropa vůbec neměla zabývat. Tolik ve stručnosti té Istanbulské úmluvě. Velice bych ocenil paní profesorku Hogerovou, která tady technicky a filozoficky popsala problém nálepkování, protože to, co ona říkala, to v podstatě znamenalo, že
bez rozmyslu dáváme nálepky, nebo média dávají nálepky, nebo politici dávají nálepky na základě velmi povrchních znalostí, anebo vůbec žádných znalostí a jenom nějakých dojmů a věmů. A ta nálepka už jaksi tomu dotyčnému, nebo tomu hnutí, nebo tomu proudu většinou zůstane a těžko se jí zbavuje. A podle toho se potom rozhodují ale zcela zásadní věci. Protože pokud se o problémech, které řeší Istanbulská úmluva, má hlasovat v evropských parlamentech, jak už je teda už některých se hlasovalo, a má se o ním hlasovat v českém parlamentu, tak to je skutečně zásadní věc, která může rozložit tu společnost, tak jak tady bylo popisováno přede mnou, naprosto dramatickým způsobem a velice rychle. Já bych nechtěl opakovat to, co tady zaznělo, ale rád bych se zmínil o něčem, co tady nezaznělo. A to jsou změny posuny v právní vědomí společnosti, které jsou už dneska naprosto jasně markantní a patrné. A jsou v neprospěch tradiční rodiny. Tu tradiční rodinu my se tváříme jako že jich hájíme, ale ona už tady moc ani není. No? Protože jako v současnosti a zejména za posledních 30 let, teda ten vývoj nabyl v dramatické rychlosti, ta tradiční rodina začala rychle vymizovat a je to proto, že se tak děje se státní podporou, to znamená s podporou státních orgánů, především teda orgánů, které to mají na svědomí, to je samozřejmě OSPOD, teda Ostrovnická oddělení městských úřadů a potom celá Ostrovnická justice, která do toho podporu spadá. Ale já chci poznamenat zejména ten posun, který je vidět v každodenní praxi jaksi běžných mužů a žen. Rád bych oponoval panu docentu Zvěřinovi, který tady na začátku mluvil o tom, že feministky se snažily vytvořit muže podle svých představ a že se jim to nepovedlo. Já se obávám, že se jim to do značné míry a na případě povedlo. Vyšel se podívat k našim opatrovnickým soudům, jak tam ti otcové vystupují, jaké mají právní vědomí a co všechno si nechají líbit. Nechají si líbit totiž naprosto všechno, protože od samého počátku ty advokáti utvrzují v tom, že v podstatě na nic nemají právo. Jediné, na co mají právo, je se vším se smířit a všechno odkývat a platit. Platit, platit, platit. Takže tohle je nový typ muže, který vytvořil feminismus. Ten muž existuje, nezná svoje práva, nebojuje o ně, bojí se o ně bojovat, bojí se vůbec jenom pozvat, bojí se i přihlásit ke svému vlastnímu dítěti, protože kolikrát nějaký nahodilý partner matky je pro vykonavatele zákona důležitější než otec dítěte, který má na starosti jeho výchovu a jeho prospěch i ze zákona. A nejenom, že má na starosti, má za ně také odpovědnost. Přesto běžně vidíte situace přesně opačné, kdy matka s novým partnerem zavolá policii proti otci dítěte, který se na něj přišel jenom podívat, nebo dokonce jenom podle platného rozsudku ho vyzvednout. A je to u policii, jak se napaden, odveden a atakován. Osoba, která tam přišla s pravomocným vykonatelným rozsudkem, je v právu a to právo není státní orgán zajištěno. Takže to je naprosto markantní posun v vědomí mužů, otců, kteří v podstatě neznají už dneska tu svou pravou roli zodpovědných otců, dobrovolně se jí vzdávají a ti, co se jí dobrovolně nevzdají, tak jsou nuceni se jí jaksi pod nátlakem těch mocenských orgánů vzdát. A na druhé straně ten feminismus vytvořil i zásadní posun právního vědomí u žen a matek, které si automaticky dopředu počítají s tím, že pokud dojde k rozvodu nebo rozchodu nebo rozpadu toho partnerského vztahu, tak jsou automaticky těmi preferovanými, které mají zajištěné bydlení, které mají zajištěný výchovu dětí, které mají zajištěný většinou velmi, velmi výhodné nebo masivní výživné, ze kterého žijí nejenom ty děti, ale především oni sami, případně jejich partneři. A tohle všechno se děje jaksi s podporou státních orgánů, protože bez nich by se to nemohlo dít. A já se obávám, že problémy s Istanbulskou úmluvou spojené jsou problémy k odvedení pozornosti od těchto zcela zásadních problémů, které jsou na rozdíl od problémů, které definuje Istanbulská úmluva, masové. A masově zasahují naši společnost. A přesto, jak vidíte, vy všichni tady 2 hodiny nebo 3 hodiny diskutujete o Istanbulské úmluvě, a ne o tom, co se denně děje u našich opatrovnických soudů a jak jsou zajišťována práva rodičů na obě děti. Pokud jde o tradiční rodinu, zeptejte se malého dítěte, co je pro ně tradiční rodina. Jestli je to rodič 1, 2, anebo jestli je to táta a máma. Já mám od těch soudů jednu poměrně zásadní zkušenost, proto dítě je rodina jenom to, co jsou jeho rodiče. To znamená ne, že se v té rodině jaksi volně střídají partneři a pořád je to rodina. Ne,
Proto dítě je rodina jenom tehdy, pokud je to jeho otec a jeho matka a pokud té rodině jaksi pokračují. To je tradiční rodina. Této rodině tento stát nejenom, že neposkytuje ochranu, ačkoliv to deklaruje, ale tuto rodinu ten stát programově rozvrací. A já bych to chtěl dokumentovat ten posun toho právního vědomí. Zaznělo tady z řady mých předřečníků o tom, že bychom měli být schopni odevzdat tu zemi nebo tu společnost našim potomkům ideálně v lepším stavu, než jsme ji převzali. Já se osobně přiznám, že mám obrovské výčitky svědomí v tomto směru, protože já to říct nemůžu. Evidentně tu zemi předáváme v mnohem horším stavu, než byla za našeho dětství, alespoň pokud je teda o rodinnou morálu, to zcela jistě. A i když já jsem třeba za svou osobu si myslím udělal, co jsem mohl pro to, aby se to změnilo, nemění se to a nemění se to proto, že ti, co o tom rozhodují, buď to o tom nevědí, anebo je to nezajímá a nechtějí s tím nic dělat. Já mám teď konkrétně jeden případ na Moravě, tam je situace, kterou já jsem, a myslím si, že je teda velmi, velmi charakteristická pro popis toho posunu toho právního vědomí. Je tam otec, který má svěřeno dítě do péče. Dítě, které měla původně matka, ta matka se ukázala jako naprosto nepoužitelná pro výchovu toho dítěte, takže už před 6 lety tomu soudu nezbylo nic jiného, než, a to bych rád potrhnul, jo, ne, že by rozhodoval o tom, kdo je lepší vychovatel, prostě soudu nezbylo nic jiného, než ho svěřit otci. Matka se těch 6 let různě poflakovala po různých hotelech, přítelích, restauračních zařízeních, já nevím, kde všude. A teď si vzpomněla na dítě a teď si vzpomněla na to, že otec toho dítěte je podruhý ženatý a že je šťastný a že má novou rodinu a že má další dvě dcery a začala jim to vadit. A naraz si vzpomněla na toho syna a toho začala nehorázným způsobem otravovat. Prostě čekala na něj u školy, odvedla ho někam, ačkoliv otec měl dítě svěřené do péče, tak nevěděl, kde ten syn je, nevěděl, kdy se vrátí. A tohle všechno pro ty orgány osporu a soudu bylo jako dobrý dost. Když to dítě odvezla a otec nevěděl vůbec kam a vůbec nevěděl teda, jestli se vrátí nebo co s tím bude, tak jsme podali návrh na soud, patrovnickému soudu, tedy na zákaz styku matky s dítětem, protože to opakovala pravidelně a ospod vždycky jenom pokrčil ramenama a řekl, nevíme, matka ho možná vrátí, většinou nevíme. Nedělo se nic. Pro matku to byl signál, že má tu agresi vystupňovat, takže přes celé vánoční svátky, přes Silvestra, ta matka reagovala tak, protože nereagovali státní orgány, my jsme teda podali trestní oznámení pro únos, to podle teda v stejný. Takže státní orgány nedělali nic a matka reagovala tak, že denně jezdila kolem toho domu, ušila na okna, kde teda žila rodina, žil toho otce se dvouma malými dcerami. A pokud to okno někdo otevřel, tak ona se snažila toho kluka vytáhnout ven a odvést ho pryč. 10-letýho. Když se jí to nepovedlo, tak mu začal posílat SMSky o tom, jak má opít s oknem na střechu a ze střechy, že ona teda na něj někde počká a podobně. Ty SMSky jsme zdokumentovali, předali jsme je státním zastupitelství, státní zastupitelství prohlásilo, že to žádné trestné činy není. Matka potom šla tak daleko, že šla dokonce do školy a vymyslela si nějakou zkoušku s údajným psychologem, kterého nově objednala, že tam má jako s tím synem jít, aby jí ho vydali. Naštěstí teda ve škole zavolali otci a otec řekl, že o ničem neví a že ho teda nevydávají. Přičem ještě, jak si důležité je vidět, že ta matka údajně pracuje v Německu, nikdo neví přesně kde. A pokud to dítě vezme, tak většinou teda odvezme někam pryč, nikdo neví, kdy se s ním vrátí. A za téhle situace, na tohle se státní orgány v tom příslušném okrese 3 měsíce dívají bez toho, že pěknuli prste. Dvakrát jsme podávali návrh na zákaz styku, dvakrát jsme podávali trestní oznámení pro únos, nic z toho není a jediný výsledek, kterého jsme dosáhli, bylo to, že ty samé státní orgány, které mají za úkol vykonávat právo, začaly tomu otci vyhrožovat, že pokud podle původního rozsudku nepředá dítě matce, takže mu budou udělovat pokuty a navrhnou změnu výchovy, přičemž nevím, kam to dítě šlo, protože tam se to nejpostará. Takže takhle vypadá výkon státní moci. Mimochodem teda jenom pro vaši informaci, všechno to vykonávají ženy. Soudkyně je žena, státní zástupkyně je žena, OSPOD, to je babinec jeden velký, že jo. A přitom ten kdo tím trpí, je zdaleka nejenom ten otec, ale i ta jeho nová rodina, a to jsou 3 ženy.
Takže jasný důkaz o tom, že ten feminismus se nakonec samozřejmě obrátí i proti těm ženám. Obrátí se proti matkám těch otců, obrátí se proti jejich sestrám, samozřejmě se obrátí proti jejich novým manželkám, a pokud mají nějaké děti a ty jsou ženského pohlaví, tak se proti ním obrátí taky. A ku podivu to nikoho nezajímá. Jo? Takže tady se třeba diskutuje o tom, jestli máme v pořádku zákony. Já si myslím, že více méně, samozřejmě našli by se tam výhrady, ale více méně v pořádku máme. Problém je, kdo ty zákony vykonává. Protože můžeme v těch zákonech mít naprosto cokoliv. A pokud budou takhle fungovat, pokud budou celé skupiny lidí, které budou vědět a priori, že pro ně ty zákony neplatí a že si můžou dělat, co chtějí přes vykonatelné rozsudky, no tak ten parlament je v podstatě k ničemu. Protože ten odhlasuje zákony, zákony se nebudou vykonávat, nic se nebude dít a celé skupiny lidí to dopředu ví. Takže ten posun toho právního vědomí, o kterém já tady hovořím, je v tom směru, že celá generace žen vyrostla s tím, že rozvést se je výhodné, protože dostanou prospěch živné, protože jim zůstane byt a protože toho otce v podstatě můžou jaksi do konce života vydírat. Tím, že mu prostě nepřidají děti, tím, že na něj si smyslí trestní oznámení pro nějaké kdysi dávno znásilnění, které se nikdy nestalo, anebo domácí násilí. Mimochodem, když jsme u toho domácího násilí, to se zavedlo zhruba před 10 lety. A já bych rád potvrdil teda v praxi, jak to vypadá, že skutečně, já co jsem viděl ty případy těch trestních oznámení, někdy se mi ty ženy i přiznali jako právnímu zástupci, protože třeba chtěli po mně potom, abych je zastupoval v jiném právním sporu, tak mi otevřeně řekli, že si to vymysleli. Přesto se to vyšetřuje celá léta, velice často ten můžete do vazby, aniž proto existoval jediný důkaz s výjimkou výpovědi teda té matky. A pokud se náhodou prokáže, že to teda není pravda, že si to celé vymyslela, což se teda stává čím dál častěji, tak se nic nestane. Žádné trestní oznámení pro křivé obvinění. Takže jsme došli tak daleko, že naprosto většina těch mužů nejenom, že nezná svoje práva, nejenom, že není schopná se o ně vůbec přihlásit, na to, že teda za ně nějak aktivně bojovat, ale to jsou to v podstatě takový vystražení chudáci, kterým v praxi stačí, že ta žena vyběhne předu a začne ječet. A oni už neví, co mají dělat. Že? Protože když přijedou policajti, tak samozřejmě je to pravda. Seberou otce, důkazy nejsou a těžko se z toho bude dostávat a pokud má nějaké zaměstnání, natož teda prestižní zaměstnání, tak jim skončil. A z toho celá ta generace žen vychází a pokud tohle vědomí nezměníme, tak o tradiční rodině nemůže být ani řeči, přestože souhlasím s tím, že to je základ a prapůvod všeho. Ano, vrátíme se ke kořenům, jak říkal tady pan kolega, ale napřed si uvědomíme, co ty kořeny jsou a nakolik už byly teda za těch zejména posledních 30 let narušeny. A zakončím tím možná celkem takovým populárním koncem. Na internetových stránkách České televize je jedna francouzská detektivka, Král Padilla, to se to jmenuje, doporučuji se na to podívat. Jedna je to docela hezká, jak se říká, gangsterka se Jeanem Gabinem, ale hlavně. Já když jsem se na ně díval, tak jsem si uvědomil, jak ten feminismus posunul to vnímání společnosti za těch 55 nebo skoro 60 let, protože ta ministerka byla za 61. Je tam manželka jednoho tiskaře, taková bych řekl typická panička, která hledá partnery podle toho, jak jsou momentálně v kurzu, to znamená podle toho, jak momentálně mají peníze. A na závěr oni teda pustí a ten Jean Gabin jako hlavní hrdina mu říká, že teda mohla nic lepšího udělat. Já se vsadím, že to by v dnešním filmu už nebylo. V dnešním filmu nenajdete negativní ženskou hrdinku. Tam jsou jenom pozitivní. Pokud je někdo nějaký krásel, tak je to vždycky chlap. Buď to je to feťák, nebo pije, nebo jim minimálně podvedla, utekl ve splacení, alimentu a podobně. Všimněte si toho posunu, to vnímání té společnosti, stačí se podívat na 50 let starý film. Tak děkuji.